Tak dobrý podvečer. Já vás tady moc rád vítám v Balance. Moje jméno je Jirka Lisí a spolu s mojí ženou, tamhle natáčející pod Mandalou, tady provozujeme a vedeme centrum B-Balance, které si vzalo za cíl komplexní péči o napřed tělo a potom i ducha a duši. A nějakým způsobem jsme společně na cestě. Na té cestě se k nám přidávají skvělí kolegové, kterých tady pán taky vítám, a budujeme něco, co by mělo dávat snad smysl nejenom nám, ale i lidem, kteří sem chodí pro podporu, když ji zrovna potřebují, když zrovna jim, jak my říkáme, spadne řetěz a potřebují někoho, kdo zvolní na jejich tempo, tak aby ho zase mohli nasadit a pokračovat na té cestě dál. Na začátku té naší cesty mimo jiné těch spouštěčů bylo spousta, ale určitě tam bylo také spousta protikladných, protichudných myšlenek, postojů, úhlů pohledů, a k tomu, aby se to nějakým způsobem dalo dohromady, nám moc tehdy pomohly myšlenky Karla Gustava Junga. A to i tak, jak je pro mě velmi hezky šíří Pierre. A já jsem hrozně moc rád, že po určitém čase tady té naší snahy můžu vlastně někoho, kdo na začátku toho mýho jiného pohledu na svět stál, přivítat, a že zrovna na téma, které je vlastně vrcholným dílem druhé poloviny části, nebo vůbec té asi zásadní části života Karla Gustava Junga, tak na tomhle díle, nebo na téma tohoto díla přivítat Pierra, který vlastně nám řekne, jak se s tímhle složitým dílem, ke kterému Karl Gustav Jung hledal cestu tak hrozně dlouho, tak jak se s tímhle hutným dílem nějakým způsobem vypořádat a trošku to přeložit, taky do toho, abychom to mohli rozumět my všichni. A ještě jsem o to víc rád, že tady můžu přivítat taky Lukáše Sohna, který tady tohle všechno doprovodí na kytaru svým virtuózním způsobem. A nic není připravený a přitom všechno mělo být, jak je, takže já se strašně těším na to, co nás vlastně čeká. Tak moc díky za to, že to takto může být, moc díky, že jste přišli, a předávám vám slovo a struny. Dobré odpoledne. Já, jak už je mým zvykem, protože mě to hodně baví, tak rád mluvím o Pierrových knihách. Dneska bych chtěl vysvětlit, proč tomu tak trošku je, protože měl jsem 3 měsíce možnost přemýšlet. Já jsem měl karanténu doma, jako všichni asi ostatní, nebo ne karanténu, takovou tu plošnou karanténu. Nemusíš se bát, tím je to. Já právě teď trochu přitlačím do namluvení, trošičku budu mluvit hlasitěji, aby dostala kytara trošku prostor, protože on už vám tady bude pěkně hrát takhle jako potůček, takový pouštět pod nohy, jsme se domluvili. Já jsem měl čas přemýšlet hodně o tom, co se vlastně nám tady děje, a pozoroval jsem sebe, pozoroval jsem lidi okolo sebe, co se jim děje, co se nám tady děje. Jsem rád, že se nám vyčistilo nebe, to je jedna věc. Vodu jsem moc nepozoroval jako nikde, jenom vím, že Berounka voní, Vltava voní. Je to zvláštní, koupal jsem se v Berounce, byla krásná, je čerstvá, krásná. Takže si myslím, že čím častěji polezeme tady do vody u nás, tím líp se budeme zbližovat sami se sebou, protože ve chvíli, kdy lezu do té vody, tak se můžu utkat s jedinou věcí, a to jsou jenom moje strachy, moje obavy, moje slabost. Jsem tam jenom já a ta voda, pokud já jsem ji poprosil, vlastně s takovou úctou, jestli by mě tam nepřijala, tak vlastně v té ledové vodě jsem najednou zjistil, že se tam dá plavat dlouho a že tam je teplo, i když ta teplota tomu neodpovídá. Takže záleží fakt, co v sobě asi najdeme za sílu. Já tady mám sebou Pierrovy CDčka, které jsou vlastně takovým jakýmsi časovým otiskem, bych řekl, toho,
co se vlastně dělo na 4 dohodách za ty roky. Já znám 4 dohody skoro 15 let, jak se postupně proměňují, jak si tam Pierre vlastně hraje na tu kytaru. To je krásný totiž, jo? Když ta voda nám říká, co máme dělat, tak říká, učte se, hrajte si a učte se. Tak Pierre si hraje vlastně na 4 dohodách leta, hraje si vlastně na tu kytaru a podle mě to je ten zásadní rozdíl. Když si člověk hraje, tak to je asi nejhodnotnější pro tu bytost, která to dělá, že si hraje, že ví vlastně, že je mu dobře, nebo to říkám už blbost, to může vědět, už se prostě je mu dobře, cítí se dobře. A teď jde o to, že my jsme se najednou dostali do určitého tlaku kolektivního, byla to svým způsobem velká hypnoza, byl to tlak, jo, obrovský. A vím, že někteří z mých známých říkali, ne, teď se nemůžeme potkat, my máme fakt strach doma, to si nevezmu na triko. Jo, takhle prostě až, jo, takže takovýhle věci byly a chápu to, jo, rozumím tomu, protože ne každý třeba je úplně zdravý a podobně. A najednou jsem si začal uvědomovat, že je to o tom, jakou má člověk náladu, čemu věří, nad čím přemýšlí a jestli opravdu se oddá tomu strachu nebo ne. Ve chvíli, kdy začnete poslouchat písničky, jako jsou ty písně 4 dohod, je to takový nenápadný CDčko a je tam vlastně tolik, já už jsem to říkal několikrát, jo? Pořád to opakuju, takže se omlouvám se tomu, kdo to slyší po několikáté. Je tam tolik moudrosti, kterou slyším třeba až po 50. až tu písničku, slyším, najednou mi to docvakne. To znamená, říkám si, sakra, odkud to ten Pierre tahá, jo? Ty věty, ty moudra do toho, protože to je věta, která do té doby ji slyšíte, jako ta říkanka. Já jsem třeba až někdy ve 40 letech pochopil, kdo to je starý pecař, není doma, jo. Pecař, jo. Asi chlapík, který rozumí pecím, no, tak já nevím, jo. Ale já jsem fakt to tak jako... A najednou jsem se s tím zabýval, až jsem to zpíval s dětma. A to je to samé s těma písničkama. A... Nebo dokonce jedna z moje známá říkala, že ten Žbírka přece zpívá... Čo je to ta bělizeň? Jo, on furt zpívá bělizeň, darujem ti bělizeň, jo. Říká, ne, to je bělý kvet, jo, to je o tom, jo, aha, to je o tom kvetu, no. 20 let, no. A takovýhle věci se nám dějou. A ve chvíli ale, kdy právě už jsme schopni se někam naladit, uklidnit se, už ty myšlenky, aby nám už tolik v té hlavě nešrobovali, tak to je právě ten moment, kdy můžeme něco začít naslouchat. Já to třeba právě používám, to CDčko, v autě, když jezdím sám, protože si ho dám tak, jak já sám chci, naladím se na tu cestu, naladím se prostě na něco a ono to plyne samo. A v myšlenkách už jsem někde jinde, všechno si to jede samo, čas se ztratí, najednou to nejsou 4 hodiny z Ostravy do Prahy, je to jenom pár skvělých myšlenek, je to skvělá nálada a vystupuju čerstvý. A jedno, že se to točí furt dokola, to mě nevadí, protože to nepoznám, kolikrát to jelo, protože to je prostě proud, to je takovýhle ten proud, který člověku dělá dobře. No a teď co dál, že jo? Co dál, když teda jako všichni víme, ono je tady spousta moudrostí. Já jsem fakt schlídl těch videí hodně, protože mě taky nebylo moc dobře chvilkama a zjistil jsem, že oni mají podobnou tendenci hledat, povídat si o všem. Je spousta informací, spousta souvislostí. Ale zjistil jsem, že dobře mi dělají jenom ty videa a jich jako docela dost přibývají od různých autorů, různý povídání, různý setkání, kde ty lidi už alespoň částečně žijou to, co říkají. Nemusí pořád. Nejsme žádní budové, aby jsme byli někde pořád, že jo, v nějakým takovým dokonalým stavu posedu. No a když náhodou dokáže někdo přijít a ten svůj vnitřní stav pustit do toho prostoru, to je vlastně jedno z nejcennějších, co tady máme. To sdílení mezi sebou. Mně moc neutkví v hlavě toho, co říká Pierre jako věcně, jako slovama. To postupně zjistím, že se to tam někde naskládalo. Ale abych já o tom mohl hovořit, tak tomu musím porozumět, musím to nechat do sebe vstoupit, nesmím se tomu bránit tou hlavou, protože on má někdy fakt jako hodně drzý myšlenky, jako takový ty
Jo? Protože když mi říkal, že žijeme, co jsem ho znal pár měsíců, a on mi říkal, žijeme tady v kriminále. Je to naprostý kriminál, je to, jo, ještě si odpracujeme vlastní smrt prostě a všechno. Jsem si říkal, tak to je teda terorista takový vyloženě. Ale ono to tak je, akorát to musíte uvidět v, těch, v tom kontextu, jo? V tom neagresivním kontextu. No a vlastně, když potom takový člověk složí písničku, to v klidu hraje, aniž by ji někomu tlačil, protože vím, kolik lidí poslouchá zajímavou hudbu, ale ta hudba se někam jako cpe, jo? Někam se snaží se zalíbit a podobně. No ale pokud si někdo hraje pro sebe, pro tu radost, a ta radost se pak začne postupně šířit, to si myslím, že je nejpřirozenější věc, co tady může být. Bez reklamy. Bez toho tlaku. Jasně, dám to někam na web, až to někoho bude zajímat, objeví to, ať si to vezme, stáhne, ať si něco udělá, ať si to koupí, nebo ať to šíří dál. Ale ne, že budu každému dávat na odiv, kde to všude je, nebudu to tlačit. To jsem si uvědomil, že byla ohromná úleva, protože jsme nechodili, aspoň my jako rodina, jsme nechodili do prostoru, který byl agresivní. Jsme prostě byli zavření doma, pouštěli jsme si různý filmy, které jsou na pohodu, pouštěli jsme si muziku. A najednou jsem zjistil, že ta agrese toho světa se projevuje hlavně v těch médiích. A že těch knih, které vám cpou v knihkupectvích, je spousta. No jo, ale kolik tam je takových, kdy ten člověk už dává do prostoru něco, co vlastně nechce vydat. Píše to, protože to se vlastně Pěr to nenapsal proto, aby to vydal. On říká, měl jsem takovou jako představu, že by to bylo jako fajn. Ale nikomu to necpá. Napíše cestu, napíše takovou knihu Cesta někdy v 90. letech, která je jako naprosto dokonalá, dokonalý obraz toho, co se tady vlastně s náma dělo. A to jsou prostě, když přirovnává tu Českou republiku k té zoologické zahradě, kde jsme za komunistů dostávali pravidelně nažrat a nikomu nic vlastně jako nechybělo, krom toho, že jsme byli v peci. No a pak, když se to otevře, tak vlastně zase ano, výborně, tak jdeme ven, ale naprosto nikdo neví, co má dělat. A tenhle stav tady je v podstatě částečně dodnes. Jo? A dokud každý jedinec nezjistí, co má dělat, tak pořád bude podlíhat nějakým davovým věcem. Ta cesta vás z toho velmi rychle vyvede. Cestu spousta lidí se ptá, že už teda to zná, jestli opravdu je tady ještě něco než ta, jako ta cesta, která by se dala číst snadno. Tak to už asi poznáš, co tady je druhýho takového, co by se dalo rovnou krásně číst. A to je Zmrzlých vstání. Jsem zvědavý, co tam teď najdeš na Zmrzlých vstání. Tak. To chce výměnu trošku, to chce jiný kalibr. Zmrzlých vstání je vlastně mimořádně dobře čitelný román. Toho se nemusíte bát, jako kdyby to vlastně psal Pierre bez těch složitých věcí, jak říkají lidi. Ono to je na mě složitý, není. Je to román, který, já bych dokonce už dneska řekl, že je čitelnější než Cesta v jistém smyslu. Protože vás to uchopí, vtáhne vás to do děje, protože se nás to týká všech. Každý z nás vstupuje do nějaké situace, kdy je nad náma někdo nedosažitelný, který si s náma může dělat kdykoliv, cokoliv, ať už je to nějaká entita v práci, který říkáme třeba ředitel nebo nějaký, nevím, jako jo, nevím, co ty lidi ředí, jo. Vím, že tihleti, ti, co žerou tu manu, že jo, ti manažeři, tak ti tam víme, proč to dělají. Oni požerou tu manu těm lidem, odevzdají tamhle nahoru, ten se nažere, že jo, vlastně celý. Ale jako celý ten princip je zvláštní v tom, že to neevokuje moc takový ten přístup jsme lidský bytosti. Ne, já jsem jako určitým způsobem vychcanej, mám určitou pozici, kterou mi dává nějak něco, ať už rod, historie, peníze, postavení, nevím, známý, drzost. A já to použiju tak, že to sestavím pod sebou, obrním se pěkně těma manažerema, ti to tam vyžerou za mě a já jsem někde ve skrytu. Ale to by všechno bylo v pořádku, kdyby ty lidi, kteří tu věc dělají, kteří to potom tvoří, ať je to pivovar, ať je to továrna, kdyby byli spokojeni s tím, co dělají, kdyby viděli výsledek své práce, ale to už by bylo partnerství. No jo, jenže partnerství, to, o tom se píše tady v té knize, kde to najdete tady ve. Partnerství nejsme schopni v plný míře uplatňovat ani navzájem mezi mužem a ženou, se kterýma jsme roky.
partnerství nejsme schopni žít ani mezi sebou navzájem, mezi chlapama v hospodě. A pokud to nastane v té hospodě, právě protože nastane jakýsi dialog, jakýsi stišení, jakýsi to, že přestaneme lpět na tom, jaký my máme názor, tak se tam dá svést taková diskuze, na kterou se nezapomíná. Podporují to hvězdy třeba, že jo? Když jsme byli jako malí a někdy jsme leželi na té trávě do půlnoci venku a povídali jsme si o těch hvězdách, já si to pamatuju dodnes. To jsou tak hluboký zážitky a přitom to je, že jo, to mi bylo třeba 12, jo? Ale byly to velmi zajímavé myšlenky a do toho stavu se dá dostat vlastně i v hospodě. Dá se do toho stavu dostat i s tou ženou, ale já mluvím ze strany mužů, jo? Já nevím, jak to mají ženy. Ale vím, že když já umožním té ženě, aby vedle mě vůbec mohla existovat, jo? Když tam ten prostor udělám, to znamená, že se stiším, přestanu pět na tom, co je. Prosím vás, to ze mě mluví ty věci, kterýma jsem nasáhl tady z toho, tak se omlouvám rovnou. Jo? Protože já jsem se musel fakt stydět za to, jak neuvěřitelně bídnej jsem partner spoustě lidí. Jo? A tady najednou vidíte v tom zmrzlých stání, kde tam jsou ty bytosti označené modře, ta Emma, Olaf, kdy najednou oni už fungují jako, to už není jedna bytost, to už je vlastně najednou jsme společně, víme to, cítíme to, není to žádný problém, ničím mě to neomezuje, ničím mě to neoslabuje, naopak, rozprostírá se tam obrovský klid, já už jenom představa, že by se mi tohle podařilo se svojí ženou, se svýma dětma, se svýma kamarádama, že by to mohl být stav trvalejší, ještě hlubší, mě tak naplňuje takovým klidem, že pak možná vzniká něco, jako je ten kmen, ve kterým se můžeme pak cítit dobře. Že tady třeba je to jednoduchý, tady když se potkáme, tak určitým způsobem víme, o čem se mluví, jo? Ale pak se vyjde ven do té divočiny a už to běžný není. No je a není. A já jsem si uvědomil, že ve chvíli, kdy vlastně zůstanete v té energii, kterou vás tady provází ten román, kdy i ten smrt, ten červený uprostřed, ten člověk, který má libovolné možnosti finanční, libovolné možnosti rozhodovací, může spláchnout kohokoliv najednou, ale nemá úplně všechny karty v ruce ve chvíli, kdy se snaží spláchnout jednoho takového červa. Jo? Úplně to jako nejde. Něco tam jako je. Jo? A najednou ho potřebuje k něčemu, nebo není to úplně tak, že bychom byli vlastně bezbraní v každé situaci. Je to tak, že ve chvíli, kdy najdeme tu svoji opravdovou jakousi hodnotu, sílu, můžeme tomu říkat, jak chceme, každý to asi hledá nějakým jiným způsobem, najednou to vyjede ven všechno samo. Nemusíme to ani dokazovat, ani to někam tlačit, nemusíme se nikam cpát. Když Pierre vlastně psal knihu, tak to je to z mrzlých stání, to je teprve rok stará kniha zhruba a vyjadřuje se ke dnešku. To znamená, pokud by někdo chtěl se v dnešku začít trošku orientovat, o co tady jako jde, tak by bylo dobrý vědět, že tady existuje spousta staré síly, která tady fakt řádí, je tady krásně uvelebená, sedí na zdrojích, bere nám všechno. Všechno nám bere, nic nám nechce dát, všechno si musíme vybojovat. A to je taky blbost, že jo? To už každý asi cítí. No ale potom je tady normálně úplně nový druh energie, který říká, pojďme to dělat společně. Ale žádný sluníčkářství, žádný srdíčkářství, žádný takovýhle ty, jo, do kamery a tohleto a všechny vás miluju. Vůbec ne, normálně přijďte a budeme spolu normálně někde sedět a povídat, protože stejný problémy, jako máš ty, mám i já, jenom v jiný barvě, jo. Ale pojďme si o nich povídat, pojďme se vlastně rozdělit o tu sílu, jeho ty problémy, vlastně navzájem si to vlastně přelejt a zjistit, že jsme tady společně. Vytvořit postupně zase zpátky ten lidský kmen, ty lidské bytosti, aby tady promluvili. Pierre, protože si asi sáhnul do těch temných míst, o kterých já mluvím, kdy já sám sobě se třeba divím, jo? Když já se na sebe dívám do minulosti, tak já, když vidím, s jakou samozřejmostí jsem si myslel, že mám pravdu ve spoustě věcí, ona z určitého pohledu to byla pravda, jenže z pohledu toho celku, to byl vlastně nesmysl. Jenom já jsem to tam mohl tlačit, držet to někde. A tam jsem se našel v tom ignorovi a tam jsem se teda fakt jako uviděl, to bylo šílený. A z mnoha stran. On tam popsal vlastně čtyři týpky,
Každý je úplně jiný, jeden má strašný prachy, strašných klíčů, auta, žádný problém a vůbec o sobě nepochybuje, takový titán, vlastně takhle se tam jmenuje. A na druhé straně je prostě ten skromný, že jo, který tam vlastně někde se snaží jako myška ani neexistovat skoro. Všude se tam člověk může uvidět a jestliže se tam uvidí, tak v tu chvíli má to řešení. Může ho uvidět snadno. Jo? Takže takhle zdlouhavě tady mluvím o těchto knihách proto, že ty knihy nás můžou zavést do míst v sobě, u nás uvnitř, už to nemusíme hledat venku. To už víme, všichni tyhle poučky známe. Ale jak se to hledá vevnitř? Jo? Proto tady o tom takhle mluvím, protože těch pár těch dotazů se právě týkalo tohohle toho, co chodí mailem. To se omlouvám rovnou, že nestíhám na všechno zareagovat. Jo? Jestliže si přečtete toho ignora, tak je úplně jedno, kolik z toho takzvaně pochopíte. Je důležité, co v tom prožít, co u toho prožijete. A jestliže tam prožijete to setkání s bytostma, který tam Pierre popsal, který vlastně jsou tady všude okolo, jsou zároveň i v nás, může se vás to dotknout a může to něco způsobit. To je přece to, proč tady jsme, proč hledáme, proč tady na té planetě vlastně jsme, abychom se něco naučili, abychom se někam dál dostali. Pokud o to některý lidi zájem nemají, prosím, ale jestliže někdo hledá, v knihách je ten druh energie, do kterého se můžete vypoložit. A výhoda knihy je ta, že na vás nespěchá, že se v ní můžete koupat i přesto, že už uplynuly 2 hodiny a přednáška skončí. A navíc můžete to číst na té úrovni, která vás právě zajímá a tam vás ta kniha dovede. V tom si myslím, že jsou knihy vlastně nenahraditelné, alespoň pro současnou dobu. Muzika, která vám jde pod kůži do toho těla, a knihy, ve kterých se dokáže Pierre vyjádřit. Já jenom řeknu k tomu ještě jednu věc. Jo. Já když se teď učím se svojí dcerou na nějaké zkoušky, když se jí snažím pomáhat, když se připravuje na zkoušky, tak vidím, jak tristní je stav u některých učitelů, že oni jsou odborníci, ale neumí to předat. Je to strašně těžké, když se dívám na záznamy jejich přednášek. Vidíte tam hory slov a hory pojmů a nedrží to pohromadě, nejde to do vás, je to utrpení. U Pierra se setkalo příjemně s užitečným, že vlastně ví, o čem mluví, prošel si to a on to ještě i umí napsat. No, takže to je teda ta bomba. Kdyby někdo ještě chtěl náhodou se pustit potom po té dřině se s dnem svatýmu ignora, nebo kdyby do toho se někdo pouštět nechtěl. Je tady psychologie souhlasu, který já říkám, že to je taková ta smetana z toho Junga. Jo? Že vlastně je to zajímavé, protože když začnete číst Junga, tak i ty nejlehčí knížky dávají zabrat docela, jo? Protože to je jako docela soda. Někteří se tady už smějou, protože vidějí, o co jde. Tolik citací, co je v Jungovi a kolik odkazů na různý další božstva a různý příběhy, o kterých já nemám ani páru. Vždycky jsem 2 hodiny dohledával, než jsem se dostal na další stránku. Tak tímhletím on se nějak prokousal, to tak vypadá. Vypadá, že ho to ani moc neto, jo? Jako ne, že není postižený moc. No. Je to zvláštní, že to dokáže potom několika větama předat. A v té psychologii souhlasu se tak krásně vybalancovala ta hrana toho, že on opravdu nakousne něco. Mimochodem je to nová věc. Je to o tom souhlasu, o všech druzích souhlasů, který my jsme tady museli nějakým způsobem si prožít, který denně dáváme. Protože co to je víra, co to je přesvědčení, co to je názor, co je to blud, je to zase jenom souhlas s nějakým typem energie, do kterého spadneme, živíme ho. A každý den se v něm můžeme buď utápět, anebo nás to může někam vynášet. Tím se můžeme spojovat s lidma, anebo se od nich můžeme oddělovat. No a tak to rozpracoval, říkal, já jsem nad tím přemýšlel spousty let, ale když říká spousty, tak to bude tak 20, bych typl. No a krásně to sepsal až tak, že ve chvíli, když já jsem tu knížku ze začátku četl, tak se mi normálně úplně takhle lítala hlava, myšlenky, to bylo fakt neuvěřitelné. No ale potom, když se člověk ukázní, když člověk fakt jako něco vydrží u toho, četl jsem to na přeskáčku, to bylo jediný takový únik z toho, ale najednou zjistíte, že protože to prokládám i příkladama se současnosti, z minulosti, i příklady s babičkou jsou dokonalé.
tak to baví, je to čitelný, je to odlehčený a pořád vás to drží na té hladině, která je o kousek vejš, než jste vy. To dělají všechny ty knížky, jo? To je vtip je v tom, že právě každá to dělá nějakým směrem, ale pořád a pořád a pořád při tom čtení vidíte kousek dál, jo? A ono vás to pozvedne a čím díl tam vydržíte, tím víc si toho nakladete pevného od sebe. To znamená, když skončíte to čtení, když skončíte tady celou tuhletu proceduru toho setkání s tím Pierrem, to je úžasný. Když tohle to všechno potom skončí, tak vy zjistíte, že ty problémy, se kterými jste vcházeli, už jsou trošku, vypadají už jinak. Často už jsou vlastně vyřešený, nebo alespoň ty pocity, které jsme měli vůči něčemu, co se dělo nespravedlivého, bolestivého, najednou je to jiný, protože si prožijete něco skutečnějšího, protože tady v těch knihách nacházím tak zvláštní proud energie, který tady je teď velmi potřeba. Ta energie toho souladu s tím, co je. To znamená, to, co tady přečtete, to funguje i venku. Jestliže se tím začnete trošičku řídit, to, co tady najdete v sobě, a začnete to uplatňovat u sebe doma, tak se vám promění domov. A v tu chvíli, kdy to proměníte u sebe, tak se změní ten šéf. A to je ten důvod, proč já o tom tak dlouho rád kecám. Protože se ten svět tímhletím proměňuje a mám z toho radost. Takže moc děkuju za tuhletu delší pozornost vaši. Ani se mi nechce to nějak přerušovat, takže to nebudu ani moc ukončovat. Děkuju za pozornost a předám slovo Pierrovi. Nechceš teďka chvilku nechat jenom hudbu? Dobře? No jasně. Myslím, že pak to chvíle. Já jsem uvažoval, kterým směrem a jak bychom vlastně otevřeli tohleto téma, které není vůbec snadné. A napadlo mě jeden takový příměr. Mluvil jsem s jedním astrologem o zvláštním fenoménu, který dneska už je relativně známý a dost často už tím lidé i argumentují, což je dobré, pokud vědí, čím vlastně argumentují. Dítě může argumentovat tím, že si
vybralo rodiče, slyšíme někdy, že dítě říká, no, kdybych tohle věděl, tak jsem si vybral tu maminku v Austrálii. Aby na mě nekřičela. Já zase občas argumentuju svým dětem tím, že jim říkám, vybrali jste si mě, tak se nedivte. Je zvláštní, že tady ten fenomén, tady ta úroveň, tady ta rovina toho, dobře, vybral jsi si rodiče, vybral jsi si tu konstelaci, vybral jsi si tu situaci, velmi často se potom stane, jak říká někde Jung, z těch největších moudrostí se snadno stávají ty největší kraviny. Neboť se začnou používat vlastně bezduchým způsobem, způsobem automatickým, samozřejmým. A takováhle věc není samozřejmá. Možná, že když si koupíte něco v obchodě, tak doma potom jste trochu překvapení. Tohle je volba. Tohle je volba. Jo? Tohle je nějaký druh rozhodnutí. No a tenhle ten jeden můj známý astrolog, který ho mám velmi rád, tak s tím jsme se o tom bavili. Já teda nechápu, nevím, jakým způsobem se tohle zkoumá. Předpokládám, že jsou to nějaký typy regresí, hypnóz, hlubinného zkoumání, kde se vlastně nějaký holotropního stavu, ve kterém se ukazuje, jak to teda vlastně opravdu je. A mohu vám říct, že mě docela uklidnilo, když se ukázalo, že představme si, že jsou nějaký síly osudu, které ukážou té duši tu situaci, do které se má zrodit. V některých terapiích se tomu dneska říká konstelace. Tady máš tu konstelaci. Tu jsme pro tebe pečlivě vybrali. Ten můj kamarád řekl, nejčastější a nejnormálnější reakcí duše v této situaci je ne. V žádném případě. Myslím si, že to je hodně normální reakce, naprosto přirozená. A přesto jsem říkal tomu astrologovi, říkám, počkej člověče, to je zvláštní. Já si docela pamatuju, ani nevím, proč mi přišel sen, asi po 15 letý praxi terapeutický. Nikdy jsem si tuhle otázku nekladl, ačkoliv myslím, že každý normální člověk si čas od času řekne, kde jsem se to odstnul. Například, když hovoříte se svýma rodičema a chcete se s nima na něčem domluvit. Jo? A já měl sen, takhle jsem byl v rohu místnosti, pozoroval jsem tam nějaký dva lidi, nějakého muže, nějakou ženu, koukal jsem na ně, nebudu tady říkat detaily, jsou popsaný ve zmrtvých vstání. Jasná byla jenom jedna věc, jo? Zvláštní bylo, že jsem v tu chvíli opravdu musel být jako mimo tělo, protože pak vidíte ty aury, jo? Čtete ten svět toho člověka, víte přesně, jak uvažuje, co je pro něj důležitý a tak dále. Zvláštní bylo, že teda ty lidi k sobě opravdu hodně nepasovali. Řekl bych, kdybych to měl hodně jako zjednodušit, že ta žena působila jako duch Evropy, nebo možná duše Evropy, neurotická, velmi neurotická, velmi závislá, velmi sociální, velmi inteligentní, ale po klidu ani stopa. Závislost velká. Muž působil naopak jako duch východu. Velmi vzdálený, velmi nezúčastněný. Putoval někde v dálavách, já jsem si pak uvědomil, že vlastně, že můj otec mě hodně zaujal, už jako malýho, jo, když mi řekl, snad by ses nebál o ten svůj posraný živůtek, jo, takhle to přímo jako říkal. Hodně mě to jako zaujalo. Říkal jsem mu, a ty se jako nebojíš? On říkal, ne, já bych tady raději nebyl. Jsem mu říkal, proč tady teda seš? Jo, pak jsme narazili už na ten kontakt toho východu a toho západu, že? Protože řekl, protože mě sem přivedli rodiče. On ještě nevěděl, že si to vybral. Jo? To byla jiná generace. Tam se tohle ještě nevědělo. Tam se to bralo tak, že jako rodiče mě sem přivedli, no tak tady prostě jsem. A teď koukám na ty dva. Skutečně musím říct, že jako vztah mezi nima byl jako mimořádně zábavný. Jo? On vzdálený, nezúčastněný. Ona toužící po účasti, toužící po blízkosti, takže mu tam tak jako tančila různě. Jemu to přišlo legrační.
nechtěl se jí smát přímo do ksichtu, že? Takže se snažil to jako trochu skrývat. Ona zase ale jako sociálně velmi vyspělá, velmi zdatná, takže to velmi dobře jako zachytila. To jí urazilo do hlouby duše. A já jsem pozoroval jakoby poslední paprsek světelný vztahu, který mezi nima ještě zůstával živý, který právě v tu chvíli prasknul, takže už tam nebylo vůbec nic. A já se, jak jsem byl v tom rohu, tak na to koukám, tak jsem si říkal, to je velmi zajímavý druh pekla, to si rád vyzkouším. Takže do toho jsem jako vstoupil. Takže jsem říkal tomu mýmu astrologovi známýmu, říkal jsem mu, člověče, to se nekryje s mojí zkušeností. Já jsem jel sem, beru to jako autentickou zprávu, já jsem si je fakt vybral, jo? Neříkám, že člověk si vybere peklo, možná, že tam nic jiného k dispozici ani nebylo. Jo? Občas, když mi moje děti říkají, jestli si nemohli vybrat někoho lepšího, třeba lepšího tátu, tak říkám, jasně, že jo, určitě. V roce 88 bylo na výběr, v Čechách se to Budhama jenom hemžilo. V podstatě bylo jedno, jak to říkala jedna ta paní, že jo, jak poznáte mezi 10 chlapama největšího idiota, na mátku. Že mezi 10 chlapama poznáte nejhoršího fotra, že jo, na mátku, prostě vyberte si, kterýho chcete. Zhruba takhle nějak to bylo, ale vrátím se k tomu, proč jsem o tom začal mluvit. On říkal, to je teda dost výjimečný, moc neznáme lidí, kteří by si byli vědomi toho, že by si to takhle vybrali. Ale většinou je to tak, že ta duše opravdu řekne, ne, tohle nechci. Tam já nevstupuju, to odmítám, to neberu. Pak následuje druhé kolo jednání. Mimořádně zajímavá situace, o které, dneska, které bych se dneska chtěl dotknout, protože ty síly osudu vlastně jakoby pomáhají ponořit se hlouběji pod povrch toho, jak ty situace na povrchu vypadají. Otec idiot, matka neurotička, kráva, nebo co já vím, co? A jeden dement, druhý dement, prostě jo. Takhle to jako vypadá, když se na to člověk dívá tím prvním povrchním, většinou dost jako, řeklo by se, krátkodechým pohledem. Zatímco v momentě, kdy se podíváme hlouběji a dotkneme se bytostných aspektů, které jsou přikryty a překryty těmi situacemi, často matoucími a zavádějícími a odvádějícími tu pozornost, tak se ukáže ta podstata, to, co tam je pod tím. Pak člověk většinou musí konstatovat za A, že ten stvořitel vlastně není jako hajzel. Jo, není to, nestrká nás do labirintu a si koukal, jak se tady budeme motat, jo. Většinou se zamotáme sami, jo. Prostě všechno si v podstatě děláme sami. Takže není tu jaksi nic škodolibého, nic, co by člověku házelo placky pod nohy. Naopak, uvidíme a porozumíme v tu chvíli těm hlubinným konstelacím, tomu smyslu, proč je třeba právě vstoupit do toho pekla. Jak chcete poznat peklo? Chcete si o něm něco číst? Chcete, aby vám o něm něco někdo vyprávil? Pochopíte to ve chvíli, kdy tím peklem procházíte, kdy už ho máte trochu za sebou, pak můžete naslouchat zprávám o pekle a budete už lépe rozumět, co ten, onen tím vlastně myslí a proč vás upozorňuje na to nebo na ono. Takže z určitého pohledu za A Jung celý reprezentuje vlastně tady tu bytostnou složku, tento ponor k té podstatě. Neříkám, že úplně ignoruje povrch, že úplně ignoruje něco jako, co považujeme za realitu a co považujeme za život, ale ta hlavní pozornost, ten hlavní způsob, kterým se jako dívá na ty naše životy, je tady to, je ten jeho, řekněme, ta podstata. A v tom smyslu je pak ne tak překvapivé, že ta duše právě po tom druhém kole jednání řekne, samozřejmě, to nemohlo být lépe připraveno. Je to skvělá věc, tohle peklo beru. Jo? To rád absolvuju, rád do toho vstoupím. Pochopitelně se potom děje to, v mnoha našich životech to tak je, že jsme zase odvedeni zpět k tomu povrchnějšímu, řekněme, méně chápavému pohledu na věci
A tak se znovu kladem tu otázku, kde jsem se tady osnul, proč tady takový to a tak dále. To víme. A ještě jsme se tomu naučili říkat život, nevím proč. Se životem to nemá mnoho společného. Jung, možná se pokusím to jenom, jo, a ještě jsem chtěl říct jednu věc, jo, ještě, to je jeden klíč, jo, jeden klíč k tomu dnešnímu sdělení. Ten druhý klíč jsem objevil, že jak toho Junga člověk zkoumá, ještě jsem to tady říkal klukům, hodně mi to pobavilo, protože ten to Mysterium Conjunctionis vlastně ani nevydalo to nakladatelství Tomáše Janečka, který vydává téměř veškerý jungovský materiál. Mimochodem, jeden kolega mi řekl, že ještě stále existuje třetina dosud nikdy nevydaných textů od Junga. Říkal, že když poprvé uviděl jako celý ten souhrný dílo někde v nějakém německém antikvariátu, takže musel jít ven z toho obchodu, pak tam asi dvě hodiny seděl někde na lávišce a takhle jenom se právě potřeboval dostat tam hlouběji, jo, tam k té jisté podstatě. Takže to nevydalo, to nakladatelství Tomáše Janečka, vydalo to nakladatelství Malvern. Mám obavu, že možná zpočátku ani nevěděli úplně, s čím se zahrávají. Protože to fakt psal chlap, který už v podstatě ho nezajímalo nic jiného, než sedět a psát. No, on už byl relativně docela starý. Neříkám, že se nevěnoval i životu a světu, ale pravděpodobně jako postupně přesměrovával tu pozornost k tomu, on to myslím, že někde i zmiňuje. Největší štěstí cítím ve své pracovně, když nasadím pero na papír. To je největší štěstí mého života. Tomu se postupně věnoval víc a víc. A na té knize to teda poměrně je vidět. Jako, že Jung zřejmě prožíval hluboké štěstí, jako když tuhle tu práci psal. Nemyslím si, že zrovna každý čtenář toho štěstí musí taky zažívat. Když u každý druhý věty máte poznámku a k tomu je tam nějaký odkaz, jako, že tohle najdete tam a tam a tam a teď je tam citace řecká, latinská, já nevím, která, veškerá, prostě pak je tam, že není úplně jasný, že tady to slovo znamená přesně tady to, protože do toho vstoupí ještě překladatel a řekne, ne, tady Jung jako použil poměrně svévolný překlad, ve skutečnosti jako obecnější překlad je tady ten, jo, takže máte fakt o čem přemýšlet, můžete zůstat u toho jako u jednoho odstavce můžete zůstat několik dní v pohodě. Jako, jo. A je to potrava skutečně velmi, velmi výživná. Ale kromě toho, že člověk vlastně jako ten čtenář teda poměrně tvrdě pracuje, vzpomněl jsem si právě při tom, když jsme poprvé vlastně mluvili s Jakub Hlaváček, myslím, že se jmenuje, že ten, který mu patří ten Malvern, je to velmi sympatický chlapík. A my jsme se tehdy poprvé vůbec jako bavili o tom, že on řekl, mě zajímá alchymie a to moje nakladatelství se věnuje hodně alchymistický literatuře. Tak jsem říkal, to by tě mohl možná zajímat Jung, ten se té alchymii docela jako věnoval, jako relativně, docela jako vážně. A on tehdy řekl takovou větu, jsem si říkal, tak buď se pletu já nebo on, protože on řekl, no jo, to je pravda, ale možná škoda, že neměl přístup ty opravdu jako zajímavý literatuře alchemistický. Ty prameny, ty opravdový jako pořádný prameny mu fakt asi chyběly. Tak jsem to nekomentoval, říkal jsem si, to je ta situace, jo. Říkáte si, buď jsem úplně mimo já, nebo je mimo ten člověk, ale jako jinak, proč bychom se měli s někým dohadovat, jo, který navíc jsou neprokazatelný, jo, nemáte tam Wikipedii, kde byste se to jako nahublili. Takže jsem to nechal být, ale s velkým potěšením jsem po x letech zjistil, že právě jako vydává to Mysterium Conjunctionis. A jednou jsem omylem mu zatelefonoval, protože u nás ve vesnici je chlapík, který se jmenuje Jakub Hubáček a je to taxikář a já jsem potřeboval pro někoho taxíka. Ale místo toho jsem zavolal Jakubu Hlaváčku. Takže on byl nás trochu překvapený, když jsem po něm chtěl jako objednávat taxíka. A poměrně rychle jsme zjistili, jako kde je to čertovo kopítko jako zakopaný. Takže říkám, hele, to je fajn, že tě mám konečně jako na drátě, chci se zeptat, kdy teda jako vyjde ten druhý díl, protože první už jsem jako přechroustal a druhý o půl roku už byl opožděný. A on říká, člověče, zatím pořád ještě pracujeme na rejstříku, je to dost makačka,
A já mu říkám, a myslíš teda, pořád ještě myslíš, že neměl tak dobrý přístup jako k té pořádné alchymistické literatuře? A on řekl, o tom bych se nebavil. Tohle bych vůbec jako vynechal jako téma. Takže samozřejmě, když na to narážíte, jo, tak můžete dojít k tomu, co někde říkal vlastně, myslím, Hugo Široký, že studovat Junga je něco jako šplhat na ten Mount Everest a teď samozřejmě záleží na tom, jaký ten, jakou výbavu máte. Jo. A nebo jste Messner, jako, kterých taky není mnoho. Těch je pár, který tam vyjdou bez té kyslíkové masky, ale většina z nás se tam musí prostě vyškrábat. No a já to říkám proto, protože čas od času, kromě té tvrdé práce, je tam odměna, někdy v podobě jednoho odstavce, někdy v podobě třeba dvou stran, kdy Jung teda říká ještě, co on si o tom všem jako myslí. Jo? To je ta odměna. Většinou jsou to velmi zajímavé věci. A teď nedávno, zrovna, myslím, předevčírem nebo před třemi dny, jsem objevil, občas tam vypadne na vás jako ten briliant. A to je teda pro mě ten druhý klíč, jako k tomuhle tomu večeru. Je tam několik kapitol, které se věnují Adamovi. Vynechám veškerý materiál, to nemá cenu, kdybychom se tady do toho zbytečně, kdo chce, ať si to přečte. Není to těžký koupit si to, stojí asi jenom 400 korun a pak máte na několik let prostě cvičení. Ale ten brilliant, který na mě vypadá, který se týká Adama, a většinou se právě vychází z těch alchemistických tradičních textů, tak tenhle ten zrovna se týká, je pramenem kdesi z arabské alchemistické literatury, říká toto. Když Adam byl vyhnán z ráje, opět se ukazuje, že Bůh jako není tak škodolibý, jak to někteří lidé často vidí. Bůh poslal archanděla Gabriela, aby Adamovi nabídl, že si může vybrat jeden ze tří darů. Byl to stud, inteligence a náboženství. Adam bez váhání zvolil inteligenci. Archanděl Gabriel požádal stud a náboženství, ať se odeberou zpátky do nebe, ty se ale zdráhají. Neboť z božího příkazu se nemají vzdalovat od inteligence. To je prostě brilliant. To je něco, co člověka opravdu zahřeje u srdce. A ještě se mi moc líbí, že Jung z toho vyvozuje, že říká, víte, nikdy neberte vážně lidi, kteří nevykazují žádné známky inteligence. To je fantastický, jo. Člověk si opravdu se jako, člověk může potěšit, že není tak úplně mimo, jo, když si občas říká, proč vlastně se zabývat něčím bezduchým, něčím, z čeho vlastně právě nevare ta inteligence, jo. Proč se tím vlastně zabývat? Není tam ani stud, není tam ani náboženství, není tam ani žádná inteligence. Já tomu teďka po tom, co jsme tady zažili 3 měsíce, a myslím, že to je teprve úvodní tanec. Jo, to je teprve jako zahřívací kolečko, myslím, že nás čeká ještě mnohem zajímavějších jako projevů, jak si řekneme, bezduchosti. Jo. Tak si říkám, proč by člověk nemohl některé úvahy vyřídit tak snadno, že by si řekl, proč se tím zabývat? Proč ztrácet čas tím, že by se zabýval člověk něčím, z čeho nemane ani špetka inteligence. Samozřejmě, že přichází otázka, taky mi to napadlo, když jsem se tak představoval, že by se člověk měl asi zeptat, jak poznáme inteligenci. A přiznám se vám, že mi hned přišla odpověď. Z této otázky také nemane inteligence. Nebo aby člověk rozpoznal inteligenci, tak nějakou musí mít, že jo. Hol prostě takhle je to jednoduchý, jo. To ať si každý už potom jako vyřeší sám v sobě. To znamená, když bychom se zabývali tím, proč Jung začal psát ke sklonku svého života, řekněme, že to bylo, on pak napsal ještě pár věcí, které byly svým způsobem, řekněme, komentáře k některým otázkám, jako je třeba UFO, nebo jiný věci, které ho zrovna zajímaly. Tak tohle byla práce, který se věnoval systematicky, skutečně jako důkladně a zřejmě po mnoho let. Jo, to tak jako z toho vane.
Líbí se mi jeden můj kamarád, jsem mu říkal, že se mi zdá, že Jung se trochu moc zabýval akademikama a že tam musela být vzájemná averze. Přesto ale vztah, protože často to vypadá, že Jung ty knihy píše, aby zaujal akademika, aby se tím akademik zabýval. Jo? Akademik říká, nevím, o čem Jung píše. No, vůbec se to jako ne. Nerozumím tomu a no, ani se to netýká jako něčeho skutečného. A Jung říká, ne, to se právě týká právě něčeho skutečného. Jo? Jenže jako kdyby zapomněl, že právě pro akademika je důležitý, aby se to právě netýkalo něčeho skutečného, protože když se s tím zavře do svojí laboratoře, tak si to může zkoumat, jak chce. Skutečnost zůstává za hranicemi laboratoře. Proto se dochází k zajímavým věcem, jo? Jako je třeba moderní technologie. A ten můj kamarád, já jsem mu říkal, a stejně mi řekni, proč on se snažil, aby mu rozuměli akademici, když akademici mu to stejně hodili pod nohy a nakonec mu rozuměli obyčejní lidi, který vlastně nezajímali toho Junga. Jung si myslel, no to není vůbec, tomu nemůže běžný člověk rozumět. Nakonec se ukázalo, že nejlíp tomu rozumějí úplně ty nejobyčejnější lidi, protože se to týká prostě jejich života. Nikudy pochopili, že to vychází z jejich dennodenní životní zkušenosti. A teď to právě velmi zajímalo, akademici nad tím mávli ruku. A ten můj kolega říká, no víš, ten akademik je možná iritován určitým právem. Protože akademik si koupí knihu, která se jmenuje Psychologie přenosu. No a domnívá se, že se dozví něco o přenosu. Člověk by si myslel, že když se to jmenuje Psychologie přenosu, že se to přenosu bude taky věnovat. Jenže ono se to přenosu věnuje. Ale úplně jinak, než ten akademik očekává, neboť po určitým obsáhlým důvodu, jsou 2/3 práce alchymistický traktát. To musí přece akademik odmítnout, protože jako odmítne mytologii, metafyziku, alchymii, jo? Všechny tyhle ty blbosti, které vlastně nejsou vůbec ničemu užitečné. Jako, k čemu je to dobrý, nějaká blbá alchymie? Takže já jsem si říkal, že bych jenom, vlastně možná jsem už o tom někde mluvil, ale řeknu to ještě jednou. Jung, ta Jungová práce, systematická, se z mýho pohledu dělí v podstatě do dvou takových etap. V první etapě vychází ze své vlastní zkušenosti, kterou by dneska někdo označil jako psychospirituální krizi. Když se propadl do nevědomí a pokoušel se se teda nezbláznit. Každý, kdo má zkušenost s nevědomím, ví, že to není moc jednoduché. Když se propadnete do nevědomí a pod váma se boří vlastně půda, tak nezbláznice je často jediná touha toho člověka. Pokud v něm ještě zůstává jiskřička toho rozumu. Jsou taky lidi, kteří přijdou i o tuhle jiskřičku, jo? Ty potom jsou úplně v pohodě, že končí, právě oni končí v těch pavilonech psychiatrických. To byla první fáze, ve které Jung zpracovává tuto zkušenost. A samozřejmě díky tomu, že dělal terapii, tak měl i zpětnou vazbu od těch klientů. Jo? Získával něco, co bychom označili jako empirický materiál, a ten teda zpracovává. Když se dostává do roviny, kterou označuje jako archetyp, to znamená, že je tu něco, co mají všichni lidé společné. Že je tu něco, jako má každý člověk plíce, srdce, žaludek, bez kterého nemůže existovat, tak má obrazy, praobrazy, vnitřně v sobě, skryté. A všichni je mají společný. Podobně jako ty orgány, které umožňují tělu, aby žilo, tak máme orgány, které umožňují duchu a duši, aby existovala. Jsou sice neviditelný, ale zdá se, že v určitém pohledu, v určitém smyslu, jsou dost zjevný. Někdy až hmatatelný. Schizofrenik je samozřejmě nešťastný člověk, ale v určitém smyslu fantastický, protože mezi ním a archetypem už vlastně není žádný rozdíl. V momentě, kdy se manifestuje, jo, v tom stavu, který je právě označovaný jako ta ataka. A když Jung díky svému příteli Wilhelmovi, který žil v Číně, zjišťuje, že existují starý alchemistický čínský spisy,
který pochází z naprosto jiné doby, z naprosto jiné kultury, z naprosto jiné epochy. A to i mentálně. Ale zkoumají ty též obrazy, zabývají se tím též smyslem. Je tam to též v té nejpodstatnější úrovni. Tak to pro něj vlastně byla určitá nápověda, která mu říká, a protože si samozřejmě uvědomil a najednou uviděl, že mnoho snů jeho pacientů přináší alchymistickou symboliku. A že v té alchymistické symbolice, a samozřejmě, když se toho člověka zeptá, zajímal jste se někdy o alchymii? Odpověď v drtivé většině případů je ne. Ani nevíme, co je alchymie. A občas si říkáme, nebo pokud vůbec víme, co je alchymie, tak říkáme, jo, to jsou ty blázni takový, oni mysleli, že z olova udělají zlato, že jo. Blázni, jo. Dneska naštěstí už máme chemii a fyziku, jo. Dneska už to máme pragmatičtější a víme, jako, že jako, tyhle ty věci jsou. Už to máme dosáhané, už to máme jako pod kontrolou. Tohle to byly ještě takový ty, jako, no opravdu, magoři. Od téhleté fáze Jung vlastně opouští, že do té doby pracoval na svojí červený knize, kde si jako zapisoval takové svoje, jako řekněme, až deníkové zápisy. A najednou se začíná věnovat studii alchymie. A mě fascinovala jedna jeho věta, kdy říká, zhruba po 30 letech studia alchymie jsem mohl ne s velkou jistotou, ale přece jenom jako s jistou pravděpodobností říci, že sny moderního člověka vykazují alchymistickou symboliku. Ačkoliv člověk moderní o alchymii neví vůbec nic. A teprve zřejmě to ho přivedlo k tomu, aby podobně jako Červená kniha je taková suma té jeho osobní zkušenosti, tak aby teda zpracoval zkušenost, kterou získal studiem alchymie, aby ukázal, že tento druh práce, řekněme, práce, i když vypadá tak neprakticky, i když vypadá tak nesmyslně, přesto je něčím, ať už to děláme vědomně, anebo nevědomně, zůstává čímsi, co pro mnoho lidí je naprosto nepostradatelné a nemohou bez toho existovat a často si ani neuvědomují, že se věnou alchymii. Mám dojem, že někdy prostě třeba jenom bojují o trochu víc trpělivosti. Slyšel jsem ten vtip, který jistě znáte, že jak adept se modlí k Bohu a říká, Bože, mohl bys mi splnit moje přání? Není to problém, splním ti, jaký přání chceš. Potřebuji trpělivost. Už se na okamžik zamyslí a ten muž křičí, ale hned. Proto se věnujeme alchymii. Proto každý den ráno staneme. Trpíme. Až jsme zničení, pak zase usínáme. Někdo se vyspí, někdo ne. A druhý den zase, prostě znovu, jo, znovu a znovu a znovu a znovu. Někdo naivnější se ještě pořád ptá, jestli to má nějaký smysl. Jo? A jaký? Jo? Někdo trochu přemýšlivější řekne, proč vlastně vstávám, abych chodil do té práce? Jako proto? Proto? Jako k čemu je to dobrý? Jo? K čemu je to vlastně dobrý? A já bych tady tuhletu kapitolu bych uzavřel jednou takovou. Když jsem poprvé vlastně mluvil s jedním svým učitelem, panem Roubínkem, když jsem s ním mluvil o alchymii, o který jsem nevěděl nic, jo. Jsem se vrátil právě z vojny. Najednou mluvíte s moudrým člověkem, ani nevíte, že je moudrý, připadá vám takový divný. Jako, a on mi tak jako říká, jsem chodil na nějakou konzervatoř, tam on učil, a on mi říká, vy víte jako něco o alchymii? Říkám, alchymie, jo, to jsou ty pitomci, že jo. Oni si mysleli, že z olova udělají zlato. On říkal, takže nevíte. Víte, alchymista to byl takový zvláštní člověk, který, když si to představíme třeba jako, jenom jako příklad, jo. On ráno vstane,
vzhledem k tomu, že pracuje v laboratoriu, zvláštní, že ten název zůstává, ten obsah už se úplně změnil. Jo. V tom laboratoriu je to laborování, ale je tam i to oratorium. Na to oratorium se hodně zapomíná, on se přesunul do kostela, se to rozdělilo. Jo. Oratorium je v kostele a laboruje se v těch... Název zůstal, jak říkám, laboratoř je to pořád, jo. Ale už se to jako, už to tak není. Tam se jenom laboruje a tady se zase jenom modlí. Takže ten to měl ještě pohromadě, jo. On se nejdřív teda pomodlil, pak pohřál vodu na 100 stupňů, pak se zase pomodlil a šel si jako poslední. A říkám, aha, bych mohl taky klidně dělat alchemistu. A pan Roubínek říká, on to ten člověk dělal 35 let, víte, každý den. To vykládejte někomu, kdo se zrovna vrátil z vojny. Jo? Jako 35 let ještě to sama nebyl na světě tenkrát. 35 let? No. Vstane, pomodlí, hořeje na 100 stupňů, pomodlí, ale si poslí. 35 let, říkám, jako, k tomu musel být velmi vážný důvod. Ten člověk, protože dělá něco, co nedává žádný smysl. A evidentně to bere vážně, když to dělá každý den. A ten Roubínek říkal, a víte, co se za těch 35 let stalo? Říkám, no nevím, mohl tak skončit taková blázinci, že jo? Prostě. Říkám, ne, ne, ne. Ten člověk se změnil. Proto to dělal. Proto to dělal. Protože se změnil. On se změnil. K lepšímu, teda ještě. Byl vědomější. Byl vědomější. Před těma 35 lety byl nějaký, vydal se na nějakou cestu. Na té cestě vydržel, vytrval. Napriek všetkému se stal vědomější. A pak říká, a jsem říkal, no to je zajímavý, no, to by mě, začalo mě to jako zajímat. Říkal jsem si, to je vlastně velmi zajímavá představa. A on pak říká, no a stala se ještě jedna věc, to nechápe už vůbec nikdo. Protože on ohřejval furt tu stejnou vodu. Jo, on, ne, že by to vylil a zas tam dal jinou, furt tu stejnou. Jako. A tam vznikla, představte si, těžká voda. To deuterium, no, který se používá na tu výrobu té atomové bomby. A mně na tom přišlo zvláštní, že když potom nějaký vědec zkoumá, jak vyrobit těžkou vodu, tak je na to návod vlastně velmi snadný. Vstaňte, pomodlete se, bořejte vodu na 100 stupňů, pomodlete se a běžte si po svých. A dělejte to 35 let, máte těžkou vodu. No? Je teda možný, že když to budete dělat takhle, tak vyrobíte něco jiného. Jo? To není vůbec vyloučený, protože takhle už alchymie funguje. Jo. To neznamená, že vždycky vyrobíte přesně to, jako co vyrobil ten váš předchůdce, ale prostě to, že obrábíte nějakou energii, že to děláte systematicky a trpělivě a pořád vstupujete do toho prostoru a vědomým způsobem něco ošetříte, potom to zase necháte dej tomu Bohu nebo komu. To je to, proč to lidstvo tak dlouho dělalo, proč se lidstvo tomu tak dlouho věnuje a možná posledních 300 let se tomu vlastně nevěnuje, neboť došlo k velmi zajímavému přesvědčení, že to jako nemá smysl. Nekyne z toho ekonomický efekt, moc tím nikoho jako neovládnete. Jo, jako není to ani moc kontrolovatelný, ani moc opakovatelný. Je to takový nevědecký, jo, takový pošetilý a trochu bláznivý. No. A proto asi Jung tu poslední čtvrtinu svého života věnoval práci na tom, aby ukázal nebo aby předal tomu, koho to zajímá, jistý plot svého celoživotního úsilí. A možná proto nazval tu knihu Mysterium Conjunctionis. A poprosím tě teda teďka o trochu hudby a potom bych se pokusil přiblížit teda, co to asi může znamenat. Já vám zahraju Královnu nebes. Se tomu hodím. Thank you.
Já bych tady v tomhletom druhém vstupu bych trochu se pokusil přiblížit jednak asi podstatu alchymie. Já se občas jsem vždycky myslím, že to vlastně všichni jako znají. Jo. Jednou jsem se zúčastnil festivalu, který se jmenoval Alchymistické Litoměřice. Já jsem jediný, kdo tam měl příspěvek o alchymii. Takže já bych vás nechtěl podcenit, ale ani bych nechtěl jako to úplně přecenit. Jo. Člověk by to měl brát tak, že všichni jsou tady hlubocí znalci alchymie, ale pak může dojít k úplnému nedorozumění. Jo. Takže já přece jenom některé základní věci se pokusím vysvětlit. A pak bych chtěl se dotknout právě toho fenoménu, proč se to dílo jmenuje Mysterium Conjunctionis. Což vlastně znamená v praxi opravdu tajemství sjednocení. Já jsem kvůli tomu psal 20 let práci o psychologii souhlasu,
Protože člověk, který se dá na cestu, řekněme, poznání a zajímá ho vědomější způsob existence, tak první, na co narazí, je disharmonie. A jak někde říká, zrovna v tom mysterium conjunctionis, dokud ten člověk tu disharmonii vnímá mimo sebe, tak nejde cestou navýšení vědomí. Jde cestou zintenzivňování projekcí. Neboť je přesvědčen o tom, že problém je někde mimo něj. Bylo by dobré potom vytvořit nějaké opatření, nějakou instituci, vězení, nemocnici, školu, instituci. Tam vyřeší ten problém. Lidé přichází na svět nevzdělaní. Pojďme, uděláme školu. Jak se člověk vlastně má bránit veškeré agresivitě? No tak založíme armádu. Jsou tak tady lidé, kteří nedodržují zákony. Vězení je dobrá věc. Zvláštní jenom je, že to trvá několik tisíc let a celkem bych řekl, že nemusí člověk projevit ani příliš velkou inteligenci, aby postřehl, že věci nejenom, že se nezlepšujou, lecos napovídá tomu, že se dokonce zhoršujou. A tak vědomý člověk, nebo ten člověk, který se rozhodne pro cestu navýšení svého vědomí, bude muset připustit, že problémem je on sám. Že on je tím nejvážnějším problémem sám sobě. A jak říká Jung právě v Mysterium Conjunctionis, člověk, který se stal vážným problémem sám sobě, se teprve vydává na nějakou cestu. Ta cesta je strastiplná, ta cesta není snadná a jednoduchá pro nikoho. Naopak se zdá, že dokud byl problém mimo nás, svým způsobem to jako nebylo moc dobrý, ale aspoň právě to mohly vyřešit ty věznice a tyhle ty jako instituce. Ve chvíli, kdy se člověk sám sobě stává tím vážným problémem, tak narazí na disharmonii sám v sobě. A sám v sobě začíná zjišťovat, co to je neurotická mysl, co to je vnitřní roztříštěnost. Včera ke mně přišla nějaká klientka, teď mi zašla líčit svoji situaci. A já jí říkám, to, co popisujete, jsou smíšené pocity, že? Ona říká, ano, to jsou smíšené pocity. Smíšené pocity, typické vyjádření nejednotnosti. Člověk zjistí, že není jednotný sám se sebou. Nedávno na přednášce řekla paní, no ale když budu říkat to, co si opravdu myslím, zůstanu na světě sama. Není to tak výjimečná představa. Jo? Je to docela bohužel spíš standardní představa. Jo? Nemohu přece říct, co si myslím. Sice pravda je, že když jsem se snažil nějaký ženě vyhovět, tak jsem byl překvapený těma scénama, který se děli furt dokola. Když jsem jí potom řekl, jak to opravdu mám, tak se poprvé uklidnila. Že? Sice se jí to nelíbilo, ale aspoň věděla, že to takhle opravdu mám. Teda znamenalo to zároveň, myslím, jako určitý druh ukončení, nějakého nedorozumění. Jo? Ale konečně jsme věděli, na čem jsme a od té doby jsme, myslím, celkem v dobrým vztahu. Proto conjunctionis vlastně znamená psychologicky řečeno sjednocení vnitřní protikladnosti. Je to složitý, když vám někdo říká, já musím z té práce odejít, je to ničí. Řeknete mu, odejdi. No ale nemůžu, já mám hypotéku. Jak ji budu splácet? No tak zůstaň. No ale to taky nemůžu. Bere mi to duši. Tak potom člověk říká, tak co teda vlastně budeš dělat? No já nevím. No tak odejdi z práce. No to právě ne.
Nejednotnost, jo? Tenhle ten typ nejednotnosti je v podstatě bohužel poměrně běžný stav. Jung někde říká fantastickou takovou, je to spíš konstatování, než cokoliv jiného říká, když potkáváme lidi, dovedeme si vůbec představit a zajímá nás vůbec, jaké bitvy se odehrávají v jejich nitru. Dovede si to někdo z nás vůbec představit? Ano, některý jednotlivec po tom, co se v něm odehrává, dá nějakou zprávu v dobách Jungových. To ještě dával na jeho třeba zhroucení, nervovým zhroucením. Dneska veme pár granátů a hází je prostě někam. Jo. Dává najevo, jak složité bitvy se odehrávají v jeho nitru. A Jung říká, víte, ono ani není tak jako důležitý, abychom si hned představovali válku občanskou, která se odehrává v lidech, se kterými jsme donuceni čekat například v supermarketu, až na nás přijde řada. Je to často zbytečný. Horší, a to je mnohem horší, že často ten jednotlivec, kterého se to týká, o tom nemá tušení. To je vlastně otázka té psychologie. To je otázka, kterou si psycholog bude nutně dřív nebo později klást. Bude si říkat, jak je možný, že tenhle člověk nevidí, jak ohromným rozporu je sám se sebou. Uklidní ho snad jenom to, že si řekne, že to není jeho věc. Což opravdu není, teda dokud se nevytáhnou ty kvéry. Že? Pak už je to jako poměrně objektivní věc a prostě já vždycky říkám, když chcete řešit nějakou věc, seďte u stolu a hovořte o ní. Dokud jste schopný sedět u stolu a hovořit o té věci, neříkám, že nezaujatě. To dovede málo kdo. Můžete se snažit hovořit nezaujatě. Zkuste hovořit nezaujatě se svým manželem nebo se svým manželkou. Tady si dejte stopky a sledujte, kdy se ozve první invektiva. Když to vydržíte aspoň 10 minut, jako to už se dá mluvit o nezaujatosti. To už jste si něco aspoň mohli říct. Ale fakt je ten, že dokud se o věcech jenom hovoří, dokud si lidi vyměňují ty svoje názory a ty svoje zkušenosti a dejme tomu skutečně obrábějí tu věc, můžeme si podobným způsobem představit, že tohle se odehrává v tom alchymistovi, v tom člověku, který se rozhodl jít vědomější cestou. První, co zjistí, je, že je nejednotný sám se sebou. Samozřejmě musím ještě doříct to, co jsem tady načal, že ve chvíli, kdy se jako začnou používat zbraně, debaty končí a situace se výrazným způsobem komplikuje. Můžete říct člověku něco, co se mu nelíbí. Možná, že je to někdy i užitečný. A když mu ublížíte fyzicky, jak to chcete vzít zpátky? Jak tohle chcete proměnit? Jak chcete změnit věc, která někoho připraví o jeho blízký? To je těžký. To je těžký. A v naší minulosti je toho mnoho. Velmi mnoho. A to si všechno sobě samozřejmě nevědomě neseme. Takže jestliže alchymista kontaktu, řekněme začátku té práce, říká, že to je práce s prima materia. Ta prima materia má mnoho různých názvů, kterýma teďka se není třeba zabývat, ale v zásadě by se dalo říct, že je to něco, co lidé považují za naprosto bezcenné. Třeba duše. Taková věc. Jsou to dva dny, co za mnou přišla nějaká bytost ve snu. A říká mi, cítil jsem teda, že jde v hodně klubu, fakt to. Já říkám, že to je přímo já, jak to člověk pozná, s kým jako se baví, že jo. Já jsem se na to ani neptal, mě stačilo, co by ta bytost říkala. Bytost se trošku jako podivovala a říkala, proč se vlastně lidi bojí o život? Říkám, no, já vlastně nevím. Ta bytost se jako usmívala a říkala, nesmrtelná bytost se bojí o život? Co, proč? Jak na to ta bytost přišla? Byť je nesmrtelná a bojí se o život? A pak říká, nesmrtelná bytost nemůže ztratit život, ale duši ano. Proč se nebojí?
o duši. Proč se bojí o život? Pak jsem si vzpomněl na toho svýho tátu. Se bojíš o ten svůj usraný život, tak jo. Velmi zvláštní. Takže ta prima materia je setkání s něčím, co leží jakoby všude. Jo? Když ten alchymista o tom mluví, říká, je to úplně všude. Vzpomněl jsem si, možná znáte knihu Učení Dona Juana, kde vlastně rozlišuje ten mistr, že jo, ten šamán, říká, oni jsou v podstatě jenom dva typy lidí. On jim říká bojovníci, to jsou ty, kteří právě byl, to by byl ten alchymista, jo, to je ten, který jde tou vědomou cestou, nebo se o to aspoň pokouší, je to to, o co se snaží. No a pak je ta bytost, který on říká, to je jako v podstatě přelud. My říkáme běžný člověk, průměrný člověk. Já, protože terapii dělám dlouho, tak vám musím říct, že neznám jedinýho průměrného člověka. Já jsem se nepotkal, já to mám taky tak, jo. Na první pohled vypadají všichni jako úplně průměrný lidi. Všichni vypadáme jako i průměrný idioti. Ale když se dostanete jenom hlouběji, jenom trochu hlouběji, nikdo není průměrný, nikdo není obyčejný, nikdo není, jak bych to řekl, jako standardní. Standardní člověk vůbec neexistuje. Teda já ho neznám. Možná, že někde je. Jo. Ke mně zatím ještě nepřišel do ordinace. A ne, že bych potom toužil. Jo. Už mohlo by to i zajímavý. Zajímavý na tom je, to bude asi taky ta prima materia, že kdyby se tím někdy zabývali, existuje konfekční oblečení. XL nebo takhle L. Já nevím, jak se to všechno jmenuje. No prostě je to konfekční, je to standardní, jo? Vlastně všichni nosíme standardní oblečení, který se šije na neexistujícího člověka. Ten člověk neexistuje. Neexistuje člověk, který by jako, na kterýho by to bylo. Přesto to všichni nosíme. Samozřejmě musí trošku se člověk smířit s tím, že rukávy jsou třeba. Já klasicky nemůžu si koupit jako košily, protože prostě buď mám dobrý rukávy, ale jako vlastně se do toho nevejdu, jo. Nebo už se do toho jako vejdu, ale pak rukávy se zase končí někde tady. Prostě je to složitý, jo, ve chvíli, kdy jako, ale myslím, že každý z nás má určitou takovou odchylku od té normy, od toho konfekčního oblečení. Takže se to, buď se to jako nějak přihřel člověk v oko, že ono si koupu větší ty košele a pak se to takhle ohrnu, jo, jako. To. Prostě člověk si musí poradit, že jo? Použít tu inteligenci. Ale v zásadě by se dalo říct, že prima materia je určitý stav, řekněme, primární nevědomý úrovně, jo? Která sama o sobě je vlastně nevědomá. V tom Donu Juanovi je fantastický příklad. Jo? Tam je, že jo, ten učeň a pak je tam ten jeho učitel, ten šaman, ten mu říká, hele, musíme vyrazit do Ixtlánu. Říká, nebude jednoduchý najít cestu do Ixtlánu. Nejdřív se radí s ještěrkama, jo, s takovými různými jako bytostmi. A tenhle ten učeň vidí, že kolem jdou nějaký tři lidi. A jde za ním. Jo, a pak se ten šaman vydá někam do lesa takhle, jako někam. Říká, už to, jo, už vím, kudy dojdeme do Ixtlánu, tudy. Tomu je to trochu divný a vidí, že kolem jdou tři lidi. Tak za ním jde a říká, kudy se jako dostanu, prosím vás, jako do Ixtlánu. A oni, no to je jednoduchý, tady dost musíte rovně, že jo, 2 kilometry a potom takhle doprava. Tak běží za šamanem a říká, do Nechované. Mluvil jsem tam s 3 lidmi. Oni mi řekli, jak kudy dojdeme do Ixtlánu. A šaman zcela konsternován a říká, ty jsi hovořil s přízraky. Ne, ptal jsem se těch lidí. On říká, no jsou právě přízraky. Když se přízraku ptáš na cestu, tam někde ten alchymista se dotýká a říká tomu prima materia. Řeklo by se, že to je dosud nespracované nevědomí, dosud surová hmota. Něco, co se často vlastně lidem, když už lidi vůbec postřehnou, že něco takové existuje, no tak jsou tím jako překvapený a i zaskočený, že? Protože jednou jim to říká, odejdi z práce, pak jim to říká, nechoď z práce, odejdi z manželství, nechoď z manželství. Jo. Znal jsem chlapa, který mu řekl to, ať sedí na pařezu, že tam práce přijde. Jo. To všechno vám nevědomí klidně řekne. Bez jakéhokoliv problému. Neboť je to prima materia. Tu práci musíte odevzdat vy. Že jo.
tuhle tu chvíli je to černá, je to práce v černé. Řekl bych, že pokud bychom vůbec měli šanci jako lidstvo se někam dostat v této momentální fázi toho přechodu, tak asi je to vůbec představa o tom, že bychom vůči této černé se začali chovat vědoměji. Běžně se tomu říká stín, jo, v té klasické terminologii se tomu říká stín. A řekněme, že náš postoj ke stínu zatím je hluboce nevědomý, pokud bychom to vzali jako kolektivně. Lidstvo ke stínu se staví tak, nedávno u mě byl nějaký pán, velmi se rozčiloval, že jsou lidi jako blbci. Byl čím dál vehementnější. Asi byl zvyklý, že manželka ho zastaví dřív. Já jsem ho nechal. Zajímalo, kam, jestli se třeba nezastaví sám, no, to neměl, evidentně to jako neznal ještě ten knoflik. A tak mu říkám, vy si asi myslíte, že lidská hloupost by tu neměla být. No přesně, to by se to tady žilo. Jsem říkal, no. A máte dojem, že by jí ubývalo díky tomuto vašemu postoji? Kdyby lidské hlouposti bylo méně? No to ne, vůbec ne. Jako. Spíš je to horší ještě. Říkám, no. Takže možná, že by to chtělo o tom začít uvažovat trochu jinak. Momentálně bych řekl, že lidstvo, pokud vůbec k něčemu dojde, tak by mohlo dojít k tomu, že stín je přirozená věc, že to je věc, který se nezbavíme tím, že si myslíme, že by to neměla být, a mohli bychom ji tak, jako ti alchymisté, začít zkoumat. Původní alchymie vlastně pracovala s tím, že tedy je tu černá prima materia, ta má být zpracovávána, Jung by řekl to s tím svým jazykem, integrována. Člověk se stává vážným problémem sám sobě, proto většina alchymistických traktátů začíná úpěnlivým nářkem. Proč? Proč zrovna já? Proč zrovna toto utrpení? Proč mám být krájen, rozsrcován a tak dále? Nedávno jsem zrovna četl takovej spis chlapa, který je současný. Asi možná, nevím, jestli se někdy zabýval alchymií, zabýval se tím, že si nějak bere LSD, je to vědec, a protože je vědec, tak se mu podařilo normálně v klidu jako pracovat, a zároveň dokonce i s rodinou, jo, to neměl tak, že by jako chodil někam na vodíkačku. Měl nějakou taky svoje asi laboratorium, tam si vždycky zavřel, tam si to jako šňupnul, nebo já tomu, co s tím jako dělal, a pak si zapisoval, co se děje. Jo. Zhruba asi tak po dvou letech to začalo být zajímavý. To je vlastně ta alchymie. Jo. A on tam třeba popisuje, za A říká, že to, co tam zažívá v těch změněných stavech vědomí, je pro něj daleko reálnější než jako ten přelud, jo, než ten stav toho přeludu. A mně se moc líbilo, bylo to přesně ta fáze, která je pro ten opus velmi zajímavá, že se dostal někam mezi nějaký šamany, kteří zpívají písně, a drtějí mu kosti. Zpívají ty písně a drtějí mu ty kosti. On říká, ten stav trval asi půl roku. A byl dost hrozný. Bylo to velký utrpení. Jenom tomu písní, ty šamani drtili moje kosti. Jinými slovy, ten šaman, stejně jako ten alchymista, prochází určitou transformací, díky který v podstatě, řekněme, destruuje to, co je v něm naprogramováno. Jo, to, čím je jakoby naprogramovaný, to, čemu věřil, ten přelud. Jo, ten přelud. Původně teda alchymisti to brali tak, že pokud dostatečně integrují černou, to nigredo, tu prima materii, tak se dostanou k bílý, to znamená, že to očistí. Tam samozřejmě jako lidstvo ještě zdaleka nejsme. Jak říkám, my jsme se ještě nezačali zabývat prakticky vlastním stínem. Jo. Ten alchymista dospěl teda k tomu, že to pročistil, řekněme, že integroval tu černou a najednou byl v bílé. Zpočátku se zdálo, že to stačí, a mně se líbí, že život vždycky jako přinese jiný odpovědi. I těm alchymistům přinesl jiný odpovědi, ukázal jim, že ano, je to hezké pročistit nigredo, je hezké vlastně jako prosvětlit nějaký temný prostor. To zase to vypadá, že nějak se ztratil ten život. Všecko už je v pořádku, hezky vyčištěný, nikde nic jako nesmrdí. Jen ten život trošku nám jako chybí. No. Takže
protože to byli hledači moudrosti, tak rozšířili, pokračovali dál, nezastavili se u té bílý, došli potom vlastně ještě ke žlutý, což si někdo pletl s tím zlatem. Jo, oni velmi často zdůrazňovali, naše zlato není zlato vulgaris, jo, to je jako obyčejný zlato, to nás vlastně ani nezajímá. Nás zajímá to zlato, které se objevuje v nás, jo, to je vlastně to věčný, to nezničitelný. Tedy ta žlutá, ta citrinitas, to už byla vlastně barva, která začala přinášet něco jako života schopného. A myslím si, že určitým vrcholem, kde už se bavíme o nějakým Fénixovi a o takovýchhle jako úrovních té smrti a znovu zrození, to z mrtvých vstání, tam se dostáváme k úrovni, kterou oni označují buď jako purpurovou, někdo říká, že to je ta magenta, ta barva, která na první pohled vypadá trošku jako červená nebo rudá, ale ona je spíš rudofialová nebo červenofialová. Někdy ji můžete vidět, často je to třeba při svítání nebo při soumraku, zejména v létě. Jo. Málo kdy se to zažije v zimě, ale jako v tom létě, v těch vyšších vibracích, najednou ten mrak při tom soumraku může ukázat tu magentu. Jo, to je možná, že víte, že tahle barva v člověku skutečně vyvolává velmi zajímavé pocity. Já jsem jednou měl skvělý zážitek, že jsem tuhle barvu uviděl v Praze. Někde pod Václavákem jsem natešel. Nádherná barva, celý nebe toho bylo plný. A já jsem najednou zjistil, že jsem jediný, kdo to slivuje, protože všichni ostatní byli u výlohy takových těch zlevěných papučí, asi si můžete tam koupit za 5 korun cokoliv. Jo. Jako vášnivě to tam přehrabovali. Jsem říkal, aha, něco na tom fakt asi bude, jo. Jako na těch zvláštních rozdílech, kudy se člověk vlastně vydává. Řekněme, že aby člověk, a možná jsem to nezdůraznil, tak to zdůrazním teď, každá fáze této práce znovu a znovu člověka nutí spojovat protiklady vždycky na jiný oktávě. Jo? Vždycky na další oktávě. To znamená, že tam, kde si nejdřív myslel, že prostě jenom bude akceptovat svůj stín a bude schopný s ním nějak komunikovat, že tomu odemře ten život, najednou zjistí, že život se mu nejenom, jo, možná se mu něčem odemřel, ale vlastně se mu výrazně zkomplikoval. Jo? Často si řekne, říkají mi to, miluju to, když mi moji klienti říkají, tohle kdybych věděl, nevydával bych se touhle cestou. Ne? Bylo to lepší tenkrát, jako nevědět nic a přehrabovat se v těch papučích. Jako. Člověk je takový nevinný, najednou se stává tím problémem sám sobě, že? Co s tím, jak to vlastně integrovat. Možná by stálo za to, to znamená, že vždycky to propojování těch protikladů, někde to je, že jo, to vědomí s tím stínem, pak najednou zjišťujete, že to je vlastně mužská a ženská úroveň, jo, ten animus a ta anima. Pak se najednou dostáváte k úrovni, kde je ta moc, to je ta žlutá, říká, někdo tomu taky říká majestát boží. Jo. Jsou lidi, kteří na tom ulpí, někdy se jim říká hvězdy. To není špatný, jo. Pokud teda to nepovažují za cílový stav svého bytí. Pak se hůře dostávají k té magentě, která vlastně už ty protiklady spojuje na té nejvyšší duchovní úrovni. To tam bych řekl, že... A je vždycky zajímavý, to mě taky připadá zajímavý, a ty alchemisti to velmi dobře věděli, že vždycky na každý té úrovni se můžete vydat buď jako směrem k vyššímu spojení těch protikladů, kdy naopak narazíte na tu jejich protikladnost, anebo ku podivu je tam vždycky odbačka doleva a ta vede zpátky, jako na start. Řekl bych, že někdy ještě jako trochu dál. Proto asi naříkáme, když nás to zase znovu vrátí zpátky a ještě hlouběji, než jsme byli předtím. Jo, jako, to se nám samozřejmě nelíbí. A na druhou stranu je to skvělá šance to zkusit znovu pomaleji, trochu vědoměji a trochu trpělivěji. Já jsem jednou měl, kdysi, když jsem se tady tím začal zabývat, tak jsem měl takový zvláštní sen, když jsem viděl dvě zaparkované auta, na značkách mělo jedno napsané Chaos a druhý Kosmos. Stály vedle sebe a to, kde bylo napsáno Kosmos, což je vlastně to uspořádání, to mělo tu magendovou barvu, nádhernou, krásnou, svítivou. A ten Chaos, ten byl vlevo, z mýho pohledu, takhle teda, a ten byl rudý.
Jo? To byla ta ruda. A bylo zvláštní, jak stáli vedle sebe. Jo? Jak zase člověk jako stojí před tou otázkou, kterým směrem se teda vlastně vydat. Jo? Kterým směrem jako někudy nás to tahne, někudy jinudy musíme jít vlastně vědoměji. A možná bych jako uzavřel tady tenhle ten výklad tím, co ten Jung taky velmi, velmi zdůrazňuje. A každý praktik to ví, že spojení protikladů není intelektuální proces. To není proces jako intelektuální, který jako vysedíme kecama s druhýma lidma. Někdy to, že o tom přestáváme hovořit, znamená, že jsme konečně začali pracovat. Je to bytostný proces, který je právě doprovázený dost hlubokým utrpením a pokud ne, tak není skutečný. Bez utrpení není v tomto smyslu pokroku. To, co dává smysl prakticky, je, že to utrpení se trochu posouvá na jiný, zajímavější level. V tom je jakoby ta hodnota. Člověk už netrpí strachem z exkomunikace. Netrpí strachem, že ho opustí někdo, když mu bude říkat, co si myslí. Fantastický jeden, celá jedna kapitola poměrně rozsáhlá, myslím, že v tom prvním díle, mluví o tom, že alchymista v určitý fázi toho díla zažívá osamocenost Boha. Velmi zajímavý. To vám v kostele nepředají. To tam můžete zažít nevědomě, jo? Když koukáte na to, říkáte si, proč tam jsem, jako? K čemu to je dobrý. Já si myslím, že náboženství je dobrý. Za A se nevzdaluje od inteligence, jak už víme. A za B jako sociální fenomén je zajímavý, jo? Ale málo koho dovede k Bohu. To asi. Od toho tady není, jo, náboženství. Od toho je tady spíš ta alchymie. A on tam popisuje poměrně obsáhle určitýma citátama z různých právě ty literatury, co to je ten stav, ve kterým ten adept musí zažívat osamocenost Boží, neboť jinak nepochopí smysl ty existence. Jo. Já se to občas snažím vysvětlit některým klientům, kteří nejsou od toho daleko. Určitě, protože samozřejmě každý poznání vás osamocuje. Každý poznání vás vlastně izoluje od těch druhých lidí. Jak ho chcete sdílet. Jo? A do jaký míry. Jo? Ta míra je vždycky v tomto smyslu velmi důležitá. A já se pokouším, třeba se pokusím o to i teď. Mně se zdá, že opravdu jedna z nejosamocenějších entit v tomhle vesmíru je ta stvořitelská. Protože z určitýho pohledu by se dalo říct, že se jí lidé opravdu zabývají. A to zejména svými představami o této energii. Které s tou energií často vůbec nesouvisí. Ona sama je těmto představám velmi vzdálená. Mám dojem, že právě zrovna náboženství jsou skutečnému božství nejvíc vzdálený. Občas mám dojem, že některý ateista se skutečného božství možná dotýká poctivěji. Jo? Protože prostě aspoň v té skepsi to bere vážně. Jo? Věřící ví, jak to je. Když by to nevěděl, řekne mu to papež. Když si představíme, že ten alchymista v tomto smyslu musí procházet touto úrovní, aby vůbec okusil ten stav takovýhle osamocenosti, takovýhle opuštěnosti, tak já si občas říkám, když se o tom bavím s těma klientama, snažím se jim říct, myslíte si, že v tomhle vesmíru je nějaká energie, která je hlouběji ignorována, než ta, která ho tvoří. Která ve skutečnosti ho tvoří. Protože pokud byste se tou energií totiž začali opravdu vážně zabývat, pak zjistíte, že o ní nevíte vlastně vůbec nic. A lidé, kteří se k ní skutečně nějak dostávají, tak vám mohou říct, ale o tom se vlastně mluvit vůbec nedá. Ono si to člověk ani nemůže představit. No může k tomu projít, může se tomu přiblížit, ale zase musí to udělat sám. Jo, v tomhle ty indiáni byli zřejmě daleko osvícenější než kdokoliv z nás. Když říkají, nechápeme, jak můžete mít nějaký společný bohoslužby.
Indián prožívá bohoslužbu, když ráno jde k vodopádu. Indián vám řekne, proč bych stavil kostel. Bude dokonalejší než tenhle strom, co tady roste? Určitě ne. Ten mi stačí na to, aby mě přiblížil k té síle. Stejně vím, že si ji nedovedu představit. Jo? Takže snažím se vysvětlit jen to, že v určitém smyslu to propojování těch protikladů, který nejprve na úrovni nigredo je někde v instinktu, jo, někde vlastně na úrovni nějaký živočišný, potom se dostává do té sociálnější úrovně a nakonec vlastně se dostává do úrovně duchovní, tak pořád postupuje. A důležitý je, že to skutečně není intelektuální proces, je to proces bytostní a stálo by za to jenom zdůraznit, jak ty alchymisti vlastně potom mluví často o tom utrpení. Že teprve, když se ty protiklady nažhaví právě tím afektem, právě tím utrpením, právě tou bolestí, kterou nemůžete nějak obejít, teprve když se nažhaví, tak se mohou spojovat. Člověk to prostě nevymyslí. Jako v té hlavě. Ani to nevyžvaní u toho stolu v té hospodě. Ani žádná reví mu v tom nepomůže. Musí to udělat skrze bytostný akt, který v něm něco rozhaví, něco pozmění a teprve pak se to začne vlastně slívat. Proto já nevím, jestli jste to někdy zažili, já si myslím, že pokud vztah mezi mužem a ženou je opravdu poctivý, tak není špatný, když se někdy pohádají. Nemyslím ve zlým, ale naopak, když se to právě nažhaví, když žena křičí, že opravdu ne, jako právě jsme skončili. On říká, ani jsme nezačali. To je myšleno vážně. Tam se to žhaví. Jak to chcete jinak spojovat? Jo, když se říká, no ono mělo by se, jako nemělo by se, no tak to vlastně zůstáváme v tom apartním odstupu a v podstatě se nic nestane. Že jo? Jenom tou účastí, tou vědomou účastí na tom procesu můžeme teda předpokládat a očekávat a doufat, že vědomě se může něco propojit. Tak já tě poprosím, jestli bys to takhle jako nějak. Jo. Já bych zahrál Travní, vzpomínka na Mikulo. To je takový prosvětlený trošku. A možná nás to trochu i nažhaví. Možná. Je tam hodně toho nigreda. Thank you.
Přátelé, já jsem, myslím, že jsme tak nějak uzavřeli a obkroužili to téma a možná, že teďka by byl teda prostor pro nějaké poznámky nebo dotazy, námitky, protesty, abychom, já miluju, že vždycky člověk si myslí, že něco vysvětlil a pak zjistí, že to spíše zkomplikoval. Já mám rád jeden příklad, kde jenom 2 hodiny vysvětluje odbornému publiku, že cítění je stejně racionální jako myšlení. A po těch 2 hodinách první dotaz říká, rozumím vám tedy správně, že cítění není racionální funkce. O překvapení není nikdy nouze na této planetě, ale zde jinde. Tak má k tomu někdo něco? Já se zeptám, můžu? Jestli, no možná je to celá alchemistická otázka, mimochodem je to i spojitost s alchemistou od Paula Coela, tak jestliže vycházím z toho, že člověk tady na tom světě má jako ten svůj poklad, a svůj osobní příběh nějaký, který může prožít, tak co byste doporučil člověku, který se jakoby probudí z toho vajíčka relativně pozdě a spatří, že na uskutečnění toho příběhu už nemá tolik času. Příklad, ale to je hodně extrémní příklad, jo? Moje babička třeba, která žije ve svých představách, je relativně zavřená ve svých programech, se najednou probudí v 60 nebo 50 a teď si uvědomí, že to jako času, co zameškala, už není jaksi ten čas dostupný k tomu, aby to tady jako dodělala, uskutečnila. Tak co byste takovým člověku jako doporučila? Já vám rozumím, ne? Přemýšlím, co takovýmu člověku doporučit. Jsme jednou hráli představení vizity a tam s náma hrál takový muzikál. Byla tam situace, kdy kontrabasista, právě ten muzikál, se jako v rámci té hry ocitl jako mimo loď, jakoby muž přes palubu. My jsme jako hráli tu situaci, muž přes palubu, zachránit člověka. Dlouho jsme o tom jako diskutovali, jo, jako jak teda zachránit, jestli vůbec zachraňovat a tak dále. A on tam chudák celou tu dobu byl jako mimo tu loď a občas měl takový komentář, že je tam už jako dlouho. To nás samozřejmě pobídlo k tomu, že jsme to ještě důkladněji probírali a pak jsme teda nějak, spíš bych řekl shodou okolností, jak se dostal na tu loď, tak jsme tam nějak vytáhli a Jarda Dušek mu právě říká, tak co? Co na to říkáš? A on říkal, no, bylo to dlouhý, jako hrozně dlouhý. A Jarda mu říká, tak ještě jednou a pomalej. Tam se mi zdálo, že byl určitý klíč jako k těmhle situacím. Protože já vám musím říct, že znám tyhle situace, ale mám dojem, že svědčí o tom, že právě ta práce ještě nebyla ve skutečnosti udělaná. Že možná teprve ten člověk vůbec zvažuje a
řekl bych, že se rozhoduje, jestli vůbec půjde nějakou cestou. Protože ve chvíli, kdy tou cestou jde, tak už tou cestou prostě jde. Tady na to už pak jako nemá tolik právě času. Přemýšlím o tom, jestli to jako, jak to bude nebo nebude. Já spíš znám tyhle ty stavy, kdy lidé v tomto smyslu váhají, jestli vůbec něco fakt jako realizovat. Ale mám raději, a to bych jako tomu člověku doporučil, ale on bude zase říkat, že neví, o čem mluvím, takže je to těžký doporučovat někomu něco. Miluju situace, kdy třeba ten klient po určitý době, například jsem řešil nějakou párovou situaci, že jo, manžel chce odejít z manželství, víc ho zajímá ta milenka. Manželka zase říká, proč odchází, když máme spolu dítě. Jo, taková, řeklo by se, jako banální situace. Která je banální, když ji prožívá někdo jiný, když ji začnete prožívat vy. Zjistíte, že banální vůbec není. Že je poměrně dost podstatná. A teď oni to jako řešili spolu. A nedá se říct, že by někdo z nich změnil postoj. Ale v jeden moment ona řekla, ještě včera jsem 20 let, který jsme spolu prožili, považovala za ztracený čas. Ale dneska vím, že bez těch 20 let bych nevěděla to, co si dnes uvědomuji. A to je už ten med, který je možno odevzdat do toho úlu. Jo? Předtím to možný není. Já se někdy snažím lidem vysvětlit takový příklad, který jim k tomu může být jako užitečný, ale zase jenom, když to chtějí vzít jako vážně. Když to někdo nechce vzít vážně, je to fakt jako jedno, co mu řeknete. Že když třeba stoupá ta raketa někam tam mimo tu gravitaci, má tam být vynesená, tak když se díváte jako na tu raketu jako takovou, tak to je prostě fakt obluda. To je ohromná, skoro až hnusná věc. Taková až děsivá, jo, teď ono to jako chrlí, to takový ten drak by se řeklo, jo. Teď to až vylítne to někam, jo, teď už dělá to hrozný bordel. Pak jako ale z toho odpadají ty věci, že jo. Ty velký je těžký. Některý schořejí, některý odpadnou. A to, co tam vylítne, to je taková jako skořápka. Říkají mi lidi, já jsem to jednou viděl ve Washingtonu, když to vidíte na vlastní oči, tak nevěříte tomu, proč tam tři chlapy můžou, tam nevleze normální člověk. Jako. To musí být už člověk hodně speciální. Jako. Aby si do toho nesednul. Velmi doporučuji film, který se jmenuje, myslím, Éra průkopníků, najdete to u toho Táraka. Jo? Jestli znáte, to je takový hezký server, má tam krásný filmy. V ruštině to film o ruských nějakých kosmonautech, který, rozumíte, oni tohle to tam jako vylítne. Oni tam sedí dva, ty tam byly ještě dva, no, sedí tam někdy i tři. Nechápu, už jenom tam sedět ve třech, jako pár dní, jo, já si vůbec to nechápu. Ale snažím se jenom říct ten příklad, že to, co ve skutečnosti vlastně je vynášeno v tom duchovním smyslu, je vynášeno jenom díky tomu, že právě odpadají ty zbytečné věci. Že schořej a odpadnou. To je pravý smysl toho utrpení. To znamená, že pokud si kladu otázku, že jako sice už jsem se jako probudil, no to samo o sobě, můžu vám říct, že když mi někdo napíše, probudil jsem se v roce 2006. Takže jako ve mně taky vyvolává smíšené pocity, jo. Říkám ty, aha, jo, že občas mám chuť mu napsat, a že jsem si to nevšiml, člověče. Kde ses jako probudil, na Marsu nebo? No, to je jedno, jo, prostě tak hol, to někdo takhle může mít, ale svým způsobem to probouzení, jo, to, že člověk prochází tím procesem k vědomějšímu člověku, k té vědomější bytosti, skutečně znamená, že skrze utrpení se oprošťuje od zbytečných věcí. Takže já bych tomuhle člověku, kdyby vůbec se mě na něco ptal, abych mu řekl, tato pochybnost je úplně zbytečná. Úplně zbytečná. A on by řekl, no, mi se to nezdá vůbec jako zbytečné. A on řekl, já si to myslím, že se to nezdá zbytečné. Mně se to zdá zbytečné. Takhle bych to viděl. Protože za mnou chodí lidi furt pro nějaké doporučení a můžu vám... Nedávno za mnou přišel chlap a říkal, já jsem
koukal na vaše nějaké sdělení o tom dobru, o podstatě zla. A vy tam vlastně říkáte, že jako temnota, jako vlastně není zlo a světlo jako není dobro. Vy jste to tam tak říkal divně, já jsem to úplně jako nepochopil. A tak jsem se vás přišel zeptat, jestli byste mi to jako nevysvětlil. Jo? Jsme se bavili asi 3 hodiny. A můžu vám říct, že jako v podstatě mě pobavilo, že ten chlap odcházel s naprosto stejným přesvědčením, jako když přišel. Tam nedošlo k žádné změně. Prostě, on to, pak to si sice, bylo to stejné jako u toho Junga. Uzavřel to tím, takže to jsem rád, no, takže zlo, tma, temnota, to je jako to zlo a světlo, to je to dobrý, no, tak jo, tak jsem rád, že jste mi to potvrdil. Říkal, no, už nemělo dělat cenu ani jako vést nějakou debatu, jo. Úplně zbytečný. Pokud jsem s ním nechtěl jít teda do sporu, jo, mě jako spor přijde u té mojí družky, se mi zdá, že spor je někdy jako dobrý, jo, protože spolu žijeme a když jako máme spolu spor, tak můžeme třeba opravdu zlepšit náš společný život, jo. Jinak by spor fakt neměl smysl, ale být ve sporu s někým, kdo se vás přišel na něco zeptat, vy mu to jako sdělíte. A on říká, tak to jsem rád, že jste mi to potvrdil. Vždycky myslel, tak to jako si říkáte, jasně, to je výborný, tak jako... Nepovažuji to za úplně ztracený čas, ale určitě zase trochu té strusky bylo odstraněno. Nevím, jak u mě určitě. Pro mě to nebyl ztracený čas. Jo, ano, v ruštině to Vremia Piervich. Opravdu vřele doporučuju, protože tam uvidíte, aspoň mně se to zdálo, ale i ty lidi, kteří to viděli, tak mi to potvrdili, jo, že je právě velmi zajímavý ten rozdíl mezi tím americkým a ruským modelem. Protože mě vždycky, když se na to někdo ptá, říkám, hele, jsou to vlastně v podstatě, nemyslím ty konkrétní lidi, teď se bavím o tom celku, jo, jak říká někde Jung, charakter hledejte jenom u jednotlivců, jo, národy to jsou jako živly. Tam nehledejte charakter, jo. Morálních výkonů není schopný živel. Prostě oheň, aby vás nespálil. Nebo vodu, aby vám netekla do lodi. Jo. Máte díru v lodi a sedíte tam a říkáte si, to je ta voda, to je svinová. Ne, prosím, ucpěte díru a loď tam voda tam nepoteče. Takže já to spíš myslím, že když se bavím o těch úrovních, že mě zajímá ta povaha, respektive přirozenost, jo, takže toho určitého živlu, takže živel Amerika, živel Rusko, se netýká žádného jednotlivce. Já jsem měl v terapii dva Rusy a musím říct, že jako síla jejich duše mě prostě fascinovala. Jo. Ale zároveň, kdybych to hodně zjednodušil, tak bych musel říct, jako, jak Američan, tak Rus jsou prostě pitomci, to je naprosto jasný, že o tom není celá bez žádnou diskuzi. S tím, že Američan kromě toho ještě právě nemá tu duši. Jo, je to čistý robot. Zatímco Rus, v tom já vnímám jako sílu toho člověka, té přirozenosti. Tam jako můžete dělat, co chcete. Ta duše je tam tak hluboce zakořeněná, že s ní prostě nehnete. Jo? Tam může být i jako řekl bych, mnoho různých jiných handicapů, ale prostě Rusovi duši neupřete. Jo? Jak říkal jednou starý Šorm, že za ně přijel ten Michalkov do Prahy a říkal, musíme se setkat. A furt jako nevolal, jo? Říkal, zavolám ti, setkáme se. Tak Šorm čekal, že až mu Michalkov zavolá, uplynul asi půl roku, Michalkov furt nevzýval, tak zavolal Šorm Michalkovovi, zvedla to jeho žena a říká, on jí říká, prosím tě, Nikita je jako doma? Je. A co dělá? Co by dělal? Leží v posteli a pláče. To je projev duše. Rusa, který najednou musí kvůli nějakému problému žít v Praze. Takže doporučuji tenhle ten film, Vremia Piervich, protože tam vlastně zjistíte, co to je síla té ruské duše. Jo. Kromě toho komunismu a kromě těch všech věcí, prostě, které jsou vlastně dost nechutný, je tam síla právě té duše. Já jsem jednou četl takový dokument, byla to reportáž o Rusech, který skáčou padákem do té tajgy a tam hasejí požáry.
A oni jako skočí tím padákem. Tenkrát zrovna bylo to v National Geographic, jo. A tam zřejmě byla nějaká taková, jaký obchod, protože těm Rusům dali nějaký nový americký u technologii na hašení jako toho požáru. Oni to tam mají tak, že jako skočí dolů, mají sebou jako to železo jenom, lopaty a krumpáče a okamžitě se rozdělí do tří skupin. První nasadí dřevo na to železo a jako kopou, jo, hasej, věnují se tomu, té eliminaci toho. Ne? Ten americký přístroj vyzkoušeli a hned ho vyhodili. To je úplně k ničemu, to vůbec jako lopata a krumpáče, to funguje. Ty druhý staví tábor a ty třetí jdou na lov. Jo, a takhle tam jsou týden. Týden tam, takhle tam s nima byl ten reportér, ten to celý jako tak popisuje. A když to celý končí, protože to celý je jenom o nějakým úplně, jako by se řeklo, zmařeným týdnu života, jo, tak to celý končí. A ten reportér mu to nedá a zeptá se, prosím vás, proč to vlastně děláte? Jako k čemu, proč jako věnujete tu energii tomuhle tomu? Jo? A právě ten jeden Rus řekl, kvůli těm třem minutám na tom padáku. A to vám za to stojí? Ano, stojí. Rozumíte? To je ta síla té duše. No. A to, když si ten film dáte, tak zjistíte, že to, o čem mluvím, za A člověk jako ví. Ale my jsme tady samozřejmě, nikdo nemá rád Rusy už jenom kvůli naší historii, že? Kvůli tomu všemu, co se stalo. Ale já si myslím, že bychom mohli se na to podívat i z trochu jiného úhlu pohledu. A tenhle ten film je k tomu víc než vhodnej, i když je taky taková oslava, samozřejmě, jo. Nevyhne se nějakému takovému, jako řekněme, totalitnímu myšlení, který tyhle ty, jak se jim říká, velmoci, že jo, mají všechny. Já když jsem přijel do Ameriky a viděl jsem tam ty sochy, tak jsem byl v šoku, protože ta estetika je úplně stejná, jako tady byla za toho komunismu. Úplně stejná. Ty sochy jsou úplně stejný. Jako kdyby to dělal jeden člověk, ale nedělá to jeden člověk, dělá to jeden převod, který se jmenuje velmoc. Tak má k tomu ještě někdo jiný dotaz, poznámku? Pardon? Český název se jmenuje Éra průkopníků. Dokonce na ČSFD myslím, že už se to tam dá najít. A mám dojem, že takhle to najdete i u toho Taraka. A rusky je to Vremia Pierlich. Jako. Tam samozřejmě už člověk trošku jako si klade určitý otázky. Jsem tý kompatibility. On ptal se někdo jednou, když Jung vysvětloval, v čem je problematický fenomén Německo. Líbilo se mi, že to říkal v roce 35 v Berlíně v rádiu. Jako. Jsem si říkal, měl jediný štěstí, že to neslyšel zrovna Goebbels asi. Bůh ví, jestli Jung by ještě dojel domů. Jako. Kdyby to někdo uslyšel. Tak právě tam, myslím, padla i nějaká otázka, nebo někde jinde se někdo jiný ptal, ale počkejte, vy vlastně mluvíte o těch vlnách těch Germánů a vlastně, že on říká, že první šli ty nespokojenci, že jo, Irové Skoti, ty jsou nám asi nejvíc podobný, že my jsme Slovani, kteří ušli nejdál na západ, zase naopak. Pak říkal, pak šlo to těžiště té společnosti, Angličani, Francouzi a ty váhavci, kteří čekali, jak to dopadne, kteří jsou vždycky všude, ty vyrazili poslední, tak skončili nejvíc na východě, že jo? Jsou to sice Germáni, ale skončili jakoby nejvíc na východě. To jsou právě ty Němci a on vysvětluje, že proto Němci mají ten problém, že stále se jim zdá, že dostali méně, než na co mají nárok. On říká, to je ten komplex, ten mocenský komplex a zároveň ten komplex té méněcenosti. To mají právě proto, jo? Že jsou jako vlastně, že nejsou v tom těžišti. On vždycky říká, komplex mocenský si nerozvine někdo, kdo vždycky byl zvyklý hrát první housle. Jo? Jednou někdo vysvětloval, jen říkal, ten bolek polívka, to je něj zajímavý, jak on vždycky se stane s tím středem pozornosti. Vždycky jako se mu to povede stát se tím středem pozornosti. A to právě Rušek říkal, co blbneš? On je středem pozornosti. On si nerozvine mocenský komplex. On to takhle má prostě. On to nemusí o to jako usilovat. To je prostě jeho povaha. A právě někdo říká, ale vy přece Švýcaři,
musel to být někdo, kdo zřejmě si myslel, že tohle je jediný aspekt, který jako je podobný, jo? Že došli jako v té podobné vlně. No? Akorát si nevšim, že Němci prostě se drželi jako rovný plochy, zatímco Švýcaři šplhali o kopce. Že jo? V tom je, myslím, jako značný rozdíl, jo? Už jenom čistě technicky vzato. Takže ta otázka byla, no ale vy jste vlastně na stejný tý úrovni, že jo? Jako Němci. Proč vy nemáte tyhle ten komplex? A jemu říká, víte, nás není 80 milionů. To je ta výhoda. Jo. Malý národy si vždycky myslejí, já to miluju, ten argument, my jsme jako i malý národ. No. Jako kdyby nechápali, že právě jako žít v tom malém národě je to privilegium. Je to privilegium. Jo. Být součástí 80 milionů, to ať si žije, kdo chce. Když tím dost dlouho projde, pak si může dovolit narodit si do malého národa. Podobně jako mi to říkal jeden ten klient, říkal, víte, já jsem hodně, hodně životů musel strávit jako žena, než jsem si zasloužil narodit se jako muž. Já jsem říkal, jak se na ten váš názor tváří vaše manželka. No já jsem jí řekl, že ona už v příštím životě se taky bude moc narodit. Už. Ano, to je láska. Ta směřuje ty proti tady. Tak ještě je k tomu? Nějaký dotaz, poznámka? Ano? Můžu se zeptat. Mě velmi zaujalo, jak jste říkala vlastně ta integrace, protiklady. Mám takový dotaz, kdyby člověk jako nějakým způsobem už jako byl v tom procesu, ale zároveň jako by rád viděl vlastně, jestli existují nějaké jako podpůrné techniky, jak jako ty věci posouvat dál. Jo? Já tím, že taky jako u každého individuální, ale jestli třeba něco, co je vloženě, co věříte vy, co by jako mohlo být jako... Víte co, já bych řekl, že co se týče technik, ne, že bych je chtěl podceňovat, ale nikdy nevíte, která technika pro koho je vlastně užitečná. Jo? Jung někde, když se ho ptali, jakou má metodu, tak on říkal, víte, moje metoda spočívá v tom, že jsem se vzdal všech metod. Metodou je mi ten klient. On je tou metodou. Čím díl dělám terapii, tak tím víc tomu vlastně rozumím, tady tomu. Přichází ten člověk a on vám přináší ten klíč. On je tou metodou, on je tím způsobem, ale musíte ho nechat. To nemůžete ho právě tlačit do nějaký techniky nebo někam jinam. Já bych spíš řekl, že na obecné úrovni, či třeba introspekce, jo, protože každý, kdo se vydal, jak říkám, kdo se stal vážným problémem sám sobě, tak bude sám se sebou jistě v nějakém kontaktu. No, zcela jistě bude sám v sobě nějak pohroužen. A mně se zdá, že obecně platí snad jedna jediná věc. A to ta, že ta oktáva těch protikladů a ten druh těch protikladů, které mohou a mají být sloučeny, se stávají skutečně palčivým tématem. Opravdu palčivým tématem. Vystupují ve snech, člověk se k ním vrací, říká si, jak je to možný, prostě jsou to ty otázky, prostě, o které vám nedají spát, pořád vás to nějak jako rozrušuje a nenechá vás to v klidu. A to je vlastně ten proces, jo, ve kterém se ty protiklady jakoby vybrušujou a vybuzujou a potom se nějakým způsobem sjednocujou. A zvláštní na tom je, a podle toho to právě líp poznáte, že propojení protikladů praktický znamená, že to jako zmizí z toho pole pozornosti. Existuje stav hluboké nevědomosti, kdy si člověk ani neuvědomuje tyto otázky, ale ve chvíli, kdy se jimi začíná zabývat, začíná ho to znepokojovat a když to vydrží dostatečně dlouho, 35 let, nebo co já vím, někdo i díl, tak zjistí, že najednou to pro něj přestalo být téma. Pozoruje to jinde, může o tom s někým hovořit, ale jeho už to neznepokojuje. Jeho už to vlastně jako neirituje, jo? Protože to v sobě už sjednotil. Já mám hodně rád
zrovna jedna z těch technik, že jo, regrese takzvaná, jo, nebo jak se tomu jako říká, on to taky se všemu říká regrese, ale každý tím stejně myslí něco úplně jinýho. Ale mě líčil nějaký pán, že šel takhle tou nějakou regresí, měl zřejmě kvalitního terapeuta, protože nejdřív jako prošel, říkal, že měl nějaký problém, myslím, že právě přesně jako se mu ty ženy zdály takový jako podezřelý. A v regresi jde kolem rybníka leze nějaká žába, on žábu zašlápne. Vypráví to chlapovi, že, který ho tam provází, a chlap říká, to je zajímavý, pojďte ještě jednou. Tak jde ještě jednou, říká si, no s tou žábou to asi nebylo ono. Jako to. Jo, tak zase je tam žába, že, tak ji jako nezašlápne, tak je mu odkopne jako stranou. Vypráví to terapeutovi, terapeut říká, tak pojďte ještě jednou. Znovu je tam žába, skloní se k žábě, pohladí žábu, odendá jí z cesty, aby na ní někdo náhodou nešla. Vypráví to terapeutovi, terapeut říká, to je zajímavý, jo, pojďte ještě jednou. Prochází kolem rybníka, žába tam není. Vypráví to terapeutovi a terapeut říká, no tak prima, tak počkáme, co se vynoří dalšího. Jo? Takhle to poznáte vlastně. Jako to, čím je člověk momentálně iritovaný, co ho momentálně znepokojuje, je přesně to, čím by se skutečně měl zabývat. A měl by udělat lecos pro to. To je jedno, jakou techniku zvolí. Jo? Jistě pochopí sám včas, právě skrze tu inteligenci, který cesty někam vedou a který cesty vlastně jsou marný. A tím, že to dělá vědomě, tak skutečně bude nutně po nějaký době a po nějakém utrpení integrovat. A samozřejmě vydechne si na dva dny, protože si řekne, to je prima. Už to tu není. Pak se vynoří přesně. No. Žabák. Slimák. Takovej ten vietnamský. Takže takhle si myslím, že se to dá poznat. Tak ještě? Někdo něco? No, vidíte, jsme to sjednotili. Aha, vidím, ještě přece jenom něco. Jak máte jako budoucnost, jestli vidíte jako naději v kolektivním probuzení? Máte zajímavý téma jako pro tu integraci. Já se přiznám, že nějak mě to čím dál méně zajímá. Protože ono ve výsledku, když to jako zkoumáte fakt prakticky, tak můžete dospět k tomu, k čemu dospěli na Jamajce. To jediné, co mohu pro tebe udělat, je, že na sobě budu pracovat. Protože kolektivní probuzení je vlastně druh určitý, možná iluze. Nevím, je to nějaká představa vlastně. Díky tomu, že věnujeme této představě pozornost, můžeme ztratit poměrně dost času a nikdy nebudeme mít kritérium, myslím jako funkční kritérium, který by nám řeklo tak, lidé už jsou teď jako probuzenější. Jo. Kdybyste to měla jako Hawkins, tak to máte dobrý, protože to vykejvete prostě nějakým tím, jak on to má tu kinesku, že? Kineziologie, tak se zeptáte kineziologie, pokud věříte kineziologii, jako třeba věřil ten pan Hawkins, tak tomu to řeklo, že v roce 1996 lidstvo překonalo hranici nějakou, jo, 200, a jednou jsme měli 215. To musí být velmi uklidňující, když tomu věříte. Mně se hodně líbilo, teďka děláme takový dokument o Jungovi a tam je pár jako přímo záběrů, jo, když mluví ten Junga, je to teda, musím vám říct, že to je teda z celého dokumentu jsou to ty nejlepší momenty. Jo. A on tam třeba se ho ptají na Freuda, říká, co Freud, tak se vám s ním jako spolupracoval. Říká, Freud skvělý, výborný partner, já jsem ho moc rád. No. Poměrně brzo jsem pochopil, že když si Freud něco umanul, tím to bylo vyřízené.
Kdyby si umanul kolektivní probuzení lidstva, já myslím, že už jsme probuzení, jako Freud. On si umanul zrovna sexuální put, no, tak jako, tak tady máme porno. Pak je tam ještě jeden výborný moment, kdy je tam zase, myslím, že ten stejný redaktor se ptá, no dobře, ale jo, to bylo o chvíli jako později, jo, říká, vy jste si navzájem analyzovali sny, ano, to jsme jako dělali, no. Takže vy teda byste mohl říct, co pro Freuda bylo, jako by mu tohle nestačilo, jo. Některým by mu to nestačilo. Tak on se ptá, no a mohl byste tak něco ještě na základě těch snů, víte, jako o tom Freudovi jako říct? A Jung celkem nehne brvou a řekne, tohle je, myslím, poměrně netaktní otázka. Se mi hodně líbilo, poměrně netaktní otázka. A ten redaktor říká, no ale víc Freud už několik let je mrtvý. A Jung opět nehne brvou a řekne, víte, tyhle ty věci mají delší platnost než jeden lidský život. Jo, a najednou člověk si to tak jako trochu líp dovede představit, co to je jako představa kolektivního probuzení. Jo. Já, pokud bych si to měl představit, tak vám musím říct, že mě to spíš děsí. Jako kolektivní probuzení. Jako všechno kolektivní. Jako všechno kolektivní, víte. Já si to taky kolektivní nevědí, tak jsem to navázala. Mě zajímalo, jestli to vnímáte jako utopicky, no? No, já jak vám říkám, jako mně se zdá, že to je tak neuchopitelná věc, že, a taky jsem zažil reálný komunismus. Jo, jako já si to pamatuju. To směřovalo, to šlo tím směrem. Tam nakonec se právě kritéria byly celkem jasný. Akorát to probuzí, tam bylo pro všecko už, tam už bylo úplně všecko, tam člověk jenom si říkal, kde je to probuzení, jako, bylo na Hradě, asi zřejmě. Se ptali Husáka právě, už jako skončil ten komunismus, že oni si udělali nějaký rozhovor a ptali se ho, prosím vás, jako, vy jako členové UVKŠČ setkávali jste se i ve volném čase? A Husák taky nehnul brvou jako, a řekl, takové nálady na UV nepanovaly. Tak to už bylo jako po probuzení. Už se šlo asi spát. Ale ono, já jsem tady několikrát, mě to napadlo, já jsem to téma nechtěl tady rozviřovat, ale svým způsobem možná by stálo za to, protože to je podle mě na celou jednu jako přednášku. Jo. Jenom bych chtěl zdůraznit, že když mluvíme o alchemistickém opusu, v podstatě mluvíme o stvořitelském aktu. Stvořitelský akt je akt, kterým cosi, co je původně neuspořádáno, se nějakým způsobem uspořádává. Jo? Je to vlastně ten kosmos, uspořádaný svět. Svět, který má nějaký řád. Je dobře si uvědomit, že v tu chvíli okamžitě vzniká další protiklad. Tedy svět, který nemá řád, který vzdoruje uspořádání, který má inklinaci ke spánku a k nehybnosti. A máme o něm zprávy od nejstarších mýtů. Dneska se mu říká entropie. A v podstatě bych řekl, že sen o kolektivním probuzení je sen o kolektivním zapuzení entropie, což je sice fajn, ale v praxi to více méně entropii otvírá všechny dveře. Všechny. Protože to přesně povede k tomu, že bychom nakonec si mohli říct, víte, ona ta entropie, ona je taková zlá, ona by tu neměla vlastně být. Bohužel, nebo bohudík, já nevím, s entropií to ani nehne. Vůbec. Ani v nejmenší. Jo? Pokud něco entropii eliminuje, tak je to skutečně ten stvořitelský akt. To znamená právě to probouzení. A jak někde říká, Jung někde taky říká, já jsem naprosto souhlasím. Kolektivní terapie, nebo kolektivní psychoterapie je mýtus. Ne mýtus, je to nesmysl. Duše je individuální fenomén. Nemůžete provozovat kolektivní psychoterapii. Můžete dát lidi do kruhu a učit je, jaký to je, když vás někdo sere. To na to je dobrá.
kolektivní terapie. Nebo když je někdo skvělý. Jo, to všechno tam prožijete. Blbej, dáme to. Miluju vždycky, jak si... No, já bych ti s tím manželem, já bych ti věděl, jak bych ti jako poradila. A to je dobrá kolektivní psychoterapie. Nevím, proč se mu říká psychoterapie, jo? Jako takový cvičení prostě, jo? Na to je skvělý. Ale s psychoterapií, respektive s prací s duší, to vůbec nějak nesouvisí, jo? Já jsem si tohle uvědomil, když jsme jednou seděli jako v nějakém kruhu, tam byla nějaká paní, páchala ty sebevraždy, že začala tam jako hovořit něco o tom, jako, jak to prožívá, blablabla, že bylo to velmi vlastně zajímavé. Já jsem koukal na toho, kdo vedl tu terapii, byla taková paní, neřekla jediný slovo. Myslím, že asi třikrát řekla hm, za tu hodinu a půl. To by nevadilo. Pak se zavřeli dveře, měli jsme poradu a ta paní, která to vedla, řekla, já u těch incestních věcí vždycky hrozně trpím. A já jsem si říkal, já jsem tenkrát neměl, že ani mi to nenapadlo někomu něco jako vykládat, ale já jsem si už tenkrát řekl, proč jste to neřekla tý paní sakra? Sedíte tady, říkáte Proč jí neřeknete, že když se probírá incest, že strašně trpíte, protože tý paní, věřte tomu, tý by to pomohlo. Když jí říkáte to se jí potom zdá, že by vlastně neměla mít jako ten incest. Ona ani neví, co to je, ona ani neví, že to má. Jo? Ten terapeut by k tomu mohl něco říct. Ale to se právě nestane v té kolektivní terapii. Prostě to jako, jak říkám, proto nevěřím ničemu kolektivnímu. Jo? Myslím si, že kolektivní věci vždycky vedou jenom k nějakému jako, bych to řekl, jako, jak má vypadat Buddha? No, já jsem jednou jezdil za nějakýma lidma, který fotí aury. Velmi sympatický lidi, fotky těch aur byly skvělý, velmi inspirativní. A první čtyři výklady mě fakt jako zajímaly. Než jsem pochopil, že ten člověk, který to vykládal, byl na tom úplně stejný jako takzvaná moderní medicína. Moderní medicína totiž ví, jak vypadá zdravý člověk. A tady ten pán věděl, jak vypadá Buddha. Nebo Buddha, aura Buddhy vypadá přesně takhle. Jako, jo? Tady to má modrý, tady to... Jo? Takhle vypadá Buddha. Jestli to máte přehozený, nemůžete být pane Buddha. Jo? A to je kolektivní probuzení. Všichni máme jako hezkou, pěknou auru, takhle nahoře zelenou, potom tady... Pane, nezlobte se, vaše aura, ta neodpovídá. Jo? Proto jako vlastně se mi to zdá zvláštní. Ale samozřejmě, když pozorujeme jako toho největšího alchymistu, který tady byl dneska už několikrát zmíněný, tak se zdá, že přece jenom nějaká práce tady probíhá. Možná je pomalá, ale pravděpodobně obecné vědomí dnes, navzdory všem překážkám, přece jen se někam posouvá. Ale myslím si, že to je proto, že ta nesmrtelná bytost znovu a znovu vstupuje do toho života, znovu a znovu vzpomíná, zapomíná, přichází, odchází. Něco v ní se probouzí a pak to nějak tak radiuje. No, já se do dneška pamatuju, když jsem měl jako nejhlubší depresi. Nevěděl jsem vůbec, že mám depresi. Jsem studoval teď tu psychologii. To byl jedno z největších zklamání mýho života. Já jsem myslel, že se tam studuje psychologie. Jdu takhle po staroměstském náměstí. Do Celetní. Obráceně, ne do Celetní, do Kaprovky. Poměrně dost lidí tam bylo, tak jako jsem, tak jako jdu. Takhle jdou ty lidi tam, takhle jdou ty lidi zpátky. A najednou někdo, kdo jde takhle kolem mě, v životě jsem ho předtím neviděl, potom už jsem ho taky nikdy neviděl. A on jenom tak říká jako, dobrý den. To bylo všechno. Za tři dny se mi zlepšila nálada. A tohle bylo to, co mi tam jako zasvítilo. Vzpomněl jsem si, říkal jsem si, proč mi to říkal? Co z něho jako... Rozumíte, co to, jaký typ vědomí to bylo, ne co to bylo, prostě, jo? Zdálo se mi, že to byl někdo, kdo zřejmě nějak vědomně, nebo instinktivně, nebo intuitivně, prostě spontánně, tak dobrý den. Třeba to byl blázen, třeba, rozumíte, měl tu
tu euforii nebo co? Já nevím, mně to je jedno. Ale zdálo se mi, že takhle to funguje. Jo? Jako tohle je něco, co se mi zdá, že je funkční. Zatímco jako... A jak říkám, to kolektivní, já bych radši řekl obecný. Mám radši obecný. To se děje tak jako tak. Rozhodně. Tak jo. Ještě něco? Jak jsem mluvil o tom, že Adam si vybral inteligenci a měl výběr ještě známosti a dostupu. Ano. Tak proč? Bez váhání. Jsi chtěl zda, proč ten vstup? Taky jsem se nad tím trochu zamýšlel. Já mám radši třeba to slovo jako cudnost. Je mi bližší. Jo? Ale ono to opravdu může být věc překladu, tady to. Taky to může být odtud, že to jde z toho arabského světa, kde mnoho věcem ani nerozumíme, protože neznáme ten kontext vlastně, jo? Do kterého je to zasazený. Takže já bych tohle bral trochu s rezervou, ale myslím si, že to, co je tím asi myšleno, jo? Touhletou, jako řekl bych, že je vnímána jako ctnost, to. Stud už u nás je takový divný, že jo? Vlastně má takovou jako trochu jinou konotaci. Ale já bych jako tam, pro sebe jsem si tam dosadil cudnost. Zdrženlivost. Pardon? Zdrženlivost. Tam sedí výraz zdrženlivost asi. Nebo zdrženlivost, jo, přesně. Jo, určitý jako, typ ohledu, taktu. Trošku respektu. Tak. Jako... Ono i to náboženství vlastně. Jako je taky takový dneska výraz, který je lehce, možná i těžce jako diskutabilní, jo? Protože jako, jak říkám, já náboženství vnímám jako sociální fenomén, ne moc jako duchovní. Ale mně se spíš líbí ta druhá myšlenka, jo? Že tyhle ty dvě, ať už je bereme jako fenomény, jo, tyhle ty dva fenomény, abychom to nehodnotili, jim bylo sděleno, nevzdalujte se od inteligence. To vnímám jako... Jo, protože všimněme si, že když se to vzdálí od ty inteligence, což můžeme pozorovat dnes a denně, že tomu opravdu něco a někdy hodně chybí. Jo, když se to vzdálí. Ať už jakýmkoliv směrem. Tak jo, přátelé, já cítím, že jsme... Na hranici mě, jsem tady chtěl říct jenom, že to napadlo s tím zrcadlem. Jsem sem přišel, ale ono to asi není ani vhodný, ale jestli znáte, myslím, že se jmenuje Borges, takový spisovatel, slepej. On původně byl jako vidoucí a pak o zrak přišel a to byl chlap, který se účastnil premiéry Čekání na Godota, už teda jako nevidomej. A ten jak se vyjádřil k tomu, že neví jako vůbec, o čem to drama je, protože se čeká v celou dobu na někoho, kdo vůbec nepřijde. A Samuel Beckett, který je autor toho dramatu, mu vzkázal, že ta hra není pro slepce. Tak tenhle ten takový, řekněme, tak trochu jako zahořklej chlapík, aspoň působí tak ta jeho tvorba a je mimořádně teda zajímavá. Tak on říká, že zrcadla a pohlavní akt jsou nestoudnosti, nebo zvyšují počet lidí. No, možná jsem tím měl začít a ne končit. Ale konec konců je na každém, co si odnesl. Tak jo, přátelé, mějte se moc krásně. Já jsem rád, že jste se účastnili tady toho večera. Hlavně moc děkuju Lukášovi za doplnění. Děkuji.